Dámy a pánové, tento úvod dotáčím až poté, co už jsem video na Tima natočil, ale dostal jsem se pouze do 22. minuty a 35. sekundy a tímto tedy bych se chtěl zeptat, jestli byste měli zájem o seriál s tím, že na nějaký 4 kusy bych celou tu Timovu reakci schroustal. Co se týče této reakce, kterou záhy uslyšíte, tak myslím, že některým bystrým z vás to otevře nový úhel pohledu a těm ještě bystřejším to jen rozšíří úhel pohledu, jejich stávající úhel pohledu. A jsem strašně vymluvený, takže už ani ty hlasivky mi jako moc nefungují. Takže si užijte video, dejte like a tak. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa a tohle bude opravdu bomba. Je to moje reakce na Timovu reakci, na moji reakci na jeho video. Hele, hele, pro ty, kteří jsou zde noví, u mých videí si zvykněte na to, že jsem si to předem nepřepsal a ačkoliv na stěžejní myšlenky většinou dost dobře přijdu, tak mi to nějakou chvíli trvá, protože se k těm argumentům potřebuji v té hlavě prokousat. Ale to video, který jsem já natočil a na který Tim reagoval, tak má moji 100% argumentaci, moji 100% důvěru a mám ho ještě o to víc teď rád, protože se na něm ukazuje, že Tim nepochopil ale vůbec nic. Tim rozporuje věci, které já nerozporuju, Tim se chce za každou cenu prostě hádat. A hele, problém tohodle videa bude v tom, že já chci asi tak 100 věcí říct teď najednou, jak jsem z toho plnej a budu mít trošičku problém udržet jakoby sebekontrolu emoční a afektovanou na úzdě. Nicméně, jedna věc, jo, k tomu, že já se nasírám u těch videí, já se rád nasírám. Mě to nějak, pak mě to uspokojuje, po tom nasrání, jak to všechno odezní, tak se cítím takový uvolněný. Další věc k mým videím je to, že pokud máte pocit, že vám říkám nějaký věci, které s tím vůbec nesouvisejí, tak je to možná i pravda, ale říkám vám to, protože chci a jestli se ti to nelíbí, tak se na to nedívej, nebo ne, dívej se na to, i když se ti to nelíbí a nezapomeň zahebat dislike a nezapomeň tam ještě napsat haterský komentář. Protože, kámo, to já přesně chci. Timovi bych chtěl poděkovat. Chtěl mu poděkovat za to, že natočil tohle video. Protože asi na něj budu reagovat častěji. Protože mě to baví. Přesně tenhle koncept. Ale jednu věc, jakoby neměl jsem Tima rád, ale teď k němu získávám tímhle s tím způsobem nějaký nový druh vztahu, ve kterým sice ho míň uznávám, než jsem ho uznával doteď, protože je takovej natvrdlej, ale zároveň mě baví teď, bude mě bavit ta hra s ním. No, jedný věci, Tim řekl ve svém videu, že budeme mít v sobotu rozhovor. Já musím teď s pravdou ven a říct vám něco, co jsem veřejně úplně říkat nechtěl, ale je to pravda a tak asi pochopíte. V sobotu nejspíš nebude ten rozhovor. Někdy ten rozhovor s Timem bude, ale já jsem se ve čtvrtek rozešel s přítelkyní, byli jsme spolu 2 roky a teď v tuhle chvíli jsem ve fázi stěhování, kdy jsem se z jednoho města přestěhoval do jiného města, tady naberu jiné věci a budu se stěhovat na konec republiky do svého dalšího domu. A je ta situace pro mě časově, emočně, silově, fyzicky namáhavá natolik, že jakoby asi spíš jenom nestihnu ten sobotní rozhovor, ale i kdybych to stihnul, tak nevím, jak dalece bych to zvládl. Nicméně Timovi chci opět poděkovat. V minulém videu jsem se vyřval, přestala mě bolet hlava. V dnešním videu mě hlava nebolela, ale byl jsem prostě smutný, takovej, víte, to po rozchodu, jak to bývá. A to jsou přesně ty věci, které do tohohle videa nepatří a stejně je víte, no co? Co s tím chceš dělat, ale? Tak, teď k Timovi. Stručná reakce na celý jeho reakční video, na mé reakční video, ve kterém reaguji na jeho video, by byla ne. Jedním slovem, kdybych to měl říct nějak jako celou větou, tak řeknu Time, nemyslel jsem si o tobě, že jsi natvrdlý,
Ale vzhledem k tomu, že teď už vím, že jsi, tak proto je ta reakce taková, že z toho úplně jsi vůbec nepochopil si nic. A já ti to přesně teď popíšu, co přesně si nepochopil. A jestli to zvládnu dokonce, já jsem to Timovo video nedokoukal. My máme s Timem takovej teď zvyk, že já totiž nevím, jestli to moje video dokoukal dokonce nebo ne, ale já jsem jeho první video nezvládl dokoukat dokonce, ačkoliv předtím, ne, potom, ačkoliv potom jsem ho dokonce dokoukal. No. Pojďme tedy si zvyknout na to, jaký jsem já, a pustíme se do té reakce. Já jsem si na to taky musel zvykat. Hele, roky si na to zvykám, jaký jsem. A není to lehký, není to lehký. A tím se tady snaží jakoby dehonestovat moji inteligenci. Ne, rozhodně můj problém není v inteligenci. A ještě současně v tomhle videu pak také říká, že jakoby IQ není to rozhodující, protože tím měříme jenom jakoby schopnost člověka řešit logické úlohy, tím pádem nezahrnujeme celou škálu inteligence, tak jak ji vnímáme. To s tím souhlasím a na Timovi se to jednoznačně ukazuje, protože jak v nějakém oboru, já sice nemám na to důkaz, ale troufám si tvrdit, že v nějakém oboru je Tim chytrej, ale nemám na to důkaz. Ale tady se jakoby v jiném aspektu jeho vědomí já mám pocit, že vidím natvrdlost, nedovtípenost, totální, absolutně hlubokou nedovtípenost. Dámy a pánové, já myslím, že jsem to uvedl hezky. Zkuste to vydržet do konce a jestli ne, tak mě to je jedno. Každopádně dejte odběr a když kliknete ještě na zvoneček a nemáte mě rádi už teď instantně, tak ten zvoneček vám dává jedinečnou příležitost u dalšího videa mi tam zajebat ten dislike hned jako jeden z prvních a to je to, co chceš. OK. Napřed si zjistit, jestli Ultima nahrává zvuk. Jako jsem v jiném pokoji a jiném městě, než jsem nahrával minulý video. Jo? Takže prosím vás, asi takhle to se mnou funguje. OK, pojďme si to pustit. Anyway, anyway. No a teď, co já jsem se chtěl podívat teda na tom Nahrává. streamu, je Pojď. tohle video, protože týpek, Kolik to který je má? teda 21? mimochodem, má... Cože? Moment. Má to 1 hodinu a 21 minut. Takže tohle video, já nevím, jak bude dlouhý. Sorry, no tak teď já už to dokonce nevydržím, si myslím. V nějakém bodě to zase ukončím. Ne proto, že bych vyloženě pohrdal tím, ale protože už na to nebudu mít sílu. Asi se vyřvu, teď jsem takovej v hypeu, tak do té doby, dokud mi vydrží ten hype s týma, tak to dáme, jo? Všimněte si, že už na začátku svého videa, abyste mě lépe chápali, já vám dávám i návod k tomu, jak mě chápat je, že je tady napsáno, a to mám u každého videa, že v případě, že video shlédnete až do konce, omlouvám se. Já se už předem omlouvám, protože já vím, co vám tím způsobuju. Já vím, že nejste schopný to pochopit. Já vím, že nedokážete přemýšlet na takový mentální úrovni jako já. Tak já se za to omlouvám už předem a přesně tato věta je pro takovýhle Timmy. Pro takovýhle, podívej, jak tam je, tak to je přesně věta pro něj. Tak, já myslím, že dětinskosti bylo učiněno zadost na úvod a pojďme do toho videa. Kanál, který se jmenuje Kanál, a uvidíme, co z toho vylezem, každopádně, hej, no, uvidíme. Prostě týpek natočil tohle video, napsal mi, že jestli nechci udělat o tom rozbor. Není to pravda. Vůbec jsem se tě o žádný rozbor neprosil. Napsal jsem ti pod video. Víš, co jsem ti napsal? Já se na to kouknu, co jsem ti napsal, kámo. Já se na to kouknu. Ty vogo, jak se na to kouknu. Debatní deník. Napsal jsem, to je jenom taková demagogická ukázka, ty má hned na úvod. Kde máš ten incest? Pojď sem, zrsku. Pojď sem, tady to je. Tady. Vám změním Tady to názor. je, no, to se nepovedlo, Time, co chceš říct. A hele, a co jsem napsal já? No, tak tohle už si vykoledovalo moji reakci. Jo, dá se říct, že to je takový to halo, jsem tady, halo, všimni si mě a něco o tom natoč. Děkuju, Time, že jsi to udělal. Děkuju, zkusím nepohrdat tebou, protože to si nezaslouží zase pohrdat. To ne, tím si nezaslouží moje pohrdání, ani ničí pohrdání. To určitě ne, ale troška satiry, myslím, na tvoji hlavu je potřeba, ale mám tě míň nerad, než jsem tě měl. Takže demagogie.
Nestál jsem o tvoji reakci, ne, ne, ne. Ale jsem rád, že jsi to udělal. Vraťme se zpátky k tomu videu, já jsem si to neodevřel v novém panelu. Jsem to ale husa, že jo? Takže to takhle proklikáme zpátky. Neproklikáme nic zpátky, ty pičo. Tak půjdu na Discord. Dámy a pánové, tohle nevystříhnu, protože já jsem prostě pankáč, chápeš to? Prostě proto, takhle to chodí, takový je svět, i takový jsou lidi, i s takovýma lidma musíte žít ve společnosti. Měli byste o nich vědět. Anyway, no a teď, co já jsem se chtěl podívat teda na tom streamu, je tohle video, protože týpek, který je teda mimochodem, má kanál, který se jmenuje Kanál, a uvidíme, co z toho vylezem, když vypadně hej no, uvidíme. Prostě týpek natočil tohle video, napsal mi, že jestli nechce udělat o tom rozbor. Ne, bylo mi to úplně. A já jsem mu potom napsal do Discordu na... Kámo, bylo mi fakt jedno, co si o tom myslíš, protože já vím, že já mám pravdu, kterou ty spousta nepochopil, ale to já teď vysvětlím, kde. Prostě, mě je tě i líto, jak to bylo, moje video bylo strašně snadné na pochopení, ale ty jsi tu pointu úplně mysnul, už kecám zase to samý jak kolovrátek, vím o tom, nepíšu si scénář, pojďme pokračovat. Do zpráv, že bych s ním chtěl debatovat a v sobotu budeme debatovat. K tomu jsem se teda vyjádřil, hele, asi ne, ale někdy zadebatujem, ty mé, ale tohle reakci jsem chtěl natočit hned, tak jak jsem cítil emoce, chápeš. Tak pojďme. No, tak ty vole, internet tady v Praze, no bože. Hele, tohle nebudu vystřihávat, kámo. Ono se to načítá, to kolečko. No. Takže teďko to, co já budu natáčet jako reakci, tak mi budu, já s tím týpkem budu debatovat, takže... Kerpaně. Takže zapínám tohle video, budeme se podívat na to, co teda si o mě myslí tento týpek. Můj ohled je, že to nebude moc pozitivní, ale... Hej no, a ještě to pustím docela rychle, protože já jsem viděl prvních 5 minut a on tam doslova nic neřekl, jako doslova. Hele, tak na tohle si musíte zvyknout, hold. Buď to chceš přelouskat, nebo ne. Pokud má čísla odběratelů budu narůstat, tak nebudu točit svá videa takto za pochodu, ale třeba si něco k tomu napíšu a seženu si k tomu nějaké informace a... Ale v tuhle chvíli to bylo tak, že já nevím, kolik bylo v noci, třeba 1 hodina, těžko říct, prostě jsem něco odříkal a posunul to. Ale já svoje video neomlouvám, protože tam není co omlouvat. Krom toho, že než vyjádřím podstatu myšlenky, tak mi to hodně dlouho trvá a hledám vhodná slova a vhodnou cestu k tomu, abych tu podstatu myšlenky zachytil. A tohle jsem třeba mohl vystříhat, ale klasicky jsem se na to vysral. A proto hodně to vypadá, že se neumím vyžvejknout. Naštěstí tím to tady pustil na rychlost 1,7, takže vás ochrání před tou dlouho trvající nudou. Pojďme. Takže... Dámy a pánové, vážení hejci, vítejte u dalšího famozního videa. Aleš Sofin nám na náš Discord poslal odkaz na jedno video takového mladíka. To jsem já. Tak je to naprosto zaručeně pecka a ani v tomto případě tomu není. Teď byl vtipnej a podle mě naposledy, kdy byl vtipnej. Ale aspoň tohle děkuju. Jinak, je to pecka. No, bude tady reagovat na tohoto mladíka s kanálem Debatní deník, který nás ve svém videu přesvědčí, že incest je v pořádku. A mě, starému známému Zvrhlíkovi, vlastně na celé této problematice půjde jenom o jednu jedinou věc, na které postavím tu hlavní myšlenku svého videa, ale to předbíhám. A nebyl bych to já, kdybych hned v úvodu prostě to rovnou bych to nezatáhnul do nějaký osobní roviny a nevyjádřil se k autorovi a neseznámil vás s tím, bože, to je tak... Tak trp, prostě trp, anebo na to nekoukej, ale trp, mně se líbí, že trpíš, trp a mysli si, co chceš, ty vogo, jdem dál. Těžký se dostat k argumentu v první... Je to těžký, nebo jako, možná to není těžký, ale kdo ví co, mně se třeba nechce, ale... Já vás tady chci okouzlovat tím, jak mluvím zcela o ničem. No? Jo, jsem kanál, dej dislike, hlavně co zmáčni. Minutě. Mám nebo nemám rád, zjistil jsem, že bez posunu do těchto osobních rovin se skoro nikdy ve svých videích neobejdu a vždy jste informováni o tom, koho mám nebo nemám rád. Takže jeho... Ne, jeho fakt nemám rád. Já bych chtěl tady do toho ještě zase vstoupit a trošku odvést pozornost zcela jinam. Tady, jak byla ta mezera dlouhá, jo?
ta prodleva časová, já jsem tam chtěl dát virbl, jakože to měl být ještě víc ten joke, jakože jeho mám nebo nemám rád a teď virbl, no je to trapný, takže to vůbec říkám, co, pojďme dál. Nemám... Based. Další konzervativní člověk mě nemá rád. Yes! Ale ty mě teď tě zklamu. Po tomhle videu tě mám rád, ale z jiného úhlu pohledu, spíš jako takovýho kluka, kterýho šikanuješ ve škole, tak takhle tě mám rád. Ne, že bych někoho někdy šikanoval, vůbec. Pojďme dál. Yes! Rád, protože já... Jo, pozor. Upřímnost, já se to mega cením. Jo, jakože upřímnost je jako velmi super a mně se líbí myšlenka toho, že lidi říkají na ferovku. Já jsem upřímnej a vím, že mám spoustu charakterových vad a snažím se s nima něco dělat a dokázal jsem se sám se sebou zžít a s tím, že to on to teďka ocenil, tak já cením jeho, že k tomu má takovej přístup. Ale zároveň v tomhle, až to začne dál rozebírat, tak je v tom takové to ono ale, ve kterém jako se mě zkusí ponížit. No pojď, Tyme, pojď, když myslíš, když chceš to, tak pojď. Smyslí o ostatních. Upřímnost je fajn, hlavně v debatách. Já už to pouštím na 1,5 neboj, ale možná to pustím na 1,7. Ale co mě spíš vadí v této situaci je, že to není takový to upřímný názorový zjednodušení, toto je jakoby snaha o vtip podle mě? Snaha o vtip není. Já mám vždycky tu potřebu to říct, koho mám rád nebo nemám. A jakoby vnitřní. Jako trošku možná to je i vtip, nebo tak jakoby zkouším, jestli je to funny nebo není a nevím, jak to dopadne pak, jestli je to funny, někdo se na to kouká, tak možná něco ze mě funny je, ale jestli se na to ptáš, tak zase jako mi přijdeš v tom strašnej suchar, ty mé, že se musíš na to ptát, no není, vlastně není, prostě upřímně mám chuť vždycky seznámit diváka s nahromaděnýma myšlenkama, které se týkají toho, o čem hovořím, ačkoliv to není přesně to, o čem hovořím, no. Tak pojďme dál. Jo? Že třeba, jo, třeba úplně neironicky. Ondro, jsi tady v chatu možná. Tak já si upřímně myslím, že jsi velmi inteligentní člověk, ale myslím si, že jako tvoje názory jsou jasnou ukázkou toho, že máš velmi dogmatický přístup k filozofii, ale zároveň i k politickým věcem a strašně věci zjednodušuješ, aby se ti hodili a vytváříš argumenty a posteory, jo? Já neznám Ondru, ale Ondro, dej mi like. To je můj názor na Ondru, který doslova je tady v chatu a mě to nevadí říct a myslím si, že i on má úplný právo, když udělá o mě video, říct, že ty si, nevím, zmanipulovaný socialista, whatever, jo, nech to říct. Já říkám, ty jsi natvrdlej. Ani já jsem jako zmanipulovaný možná taky, no. Já nevím, já tě tak moc neznám. Neznám ten tvůj debatní deník tak moc. Jsou věci, na které se až tak dívat nepotřebuju. Ale teď jsem zněl jako píčus. Zní to, jako bych nehledal názory protistrany. Až na to, že já mám tak nějak pocit, že už to mám za sebou a názory sluníček už v tuhle chvíli, v téhle době ani moc poslouchat nechci, protože dřív jsem s nima hodně debatoval, hodně jsem o tom studoval, hodně jsem to čet a spousta těch argumentů už mi zmizela z hlavy, už jsem to zapomněl, už nevím, co to bylo, ale zůstal mi jenom ten dojem té pravdy, kterou jsem učinil v sám sobě, že tenhle přístup je špatný, že to je devastační přístup, společensko-devastační nebo společnost-devastující přístup. Ten způsob myšlení, jaký má on. To si prostě o něm myslím pořád. Pojďme dál. Říká, jako každý má právo říct, co chce názorově. Ale tady to podle mě není o tom, že by on se snažil... Ano. A proto já jsem mu nechal prostor na svém Discordu, aby tam napsal, že o mě natočil video a je to celá v pořádku, Tyme. Jestli chceš, tak tam piš, co chceš. Prostě jo, to je v pořádku. Já jsem absolutně pro tuhle svobodu projevu. Souhlasím s tím, jdeme dál. A kdyby se vám zdálo, že nereaguji k tématu věci, tak reaguji prostě konkrétně na všechno, co řekne. Tečka. Ne? Vadí ti to? Dej dislike, hej? Co myslíš, že já z toho co? Nic? Udělat nějakou moji psychoanalýzu. Tady je to o tom, že on si dělá píču na YouTube, což jako právo má, ale přijde mi to cringe. Přijde ti to cringe. Mně taky. Mnohdy. Na spoustu svých videí se nejsem schopný se dívat, já si říkám, hej, ty jsi takový trapák. Ale i takový lidi mezi náma žijou prostě. Jsou lidi bez talentu. Jsou lidi, co dělají nějakou profesi a nemají na to talent.
A možná jsem to já, možná ne, možná jsem to ještě nezjistil, ale to není podstata, mě to prostě baví, takže to budu dělat dál, ať je to cringe nebo ne. Podívej se na Doláka, co dělá, hej. Jo, že jako, jo, stejně jako v mých YouTube videích si nedělám stranu z toho, že Urza má dredy, tak prostě jako nevím proč. A já si myslím, že zrstci nemají duši, ale to si spíš myslí Gary Cartman. Tohle byl vtip a byl blbej a i nefér ode mě, ale já na rozdíl od sebe, sám na rozdíl od sebe, to je hustá věta, co? Na rozdíl od něj si dokážu kopnout do hlavy. Prostě, jo, tohle byl podpásový argument, protože mě není vidět, že jo, můj ksicht. Tak já ti řeknu, co jsem malej, hubenej a já mám ještě křivej zub jeden. Ale to asi vás nezajímá. Pojďme pokračovat v tom, co ty říká, pro boha. Tady dělá stranu z toho, že já na ní působím zle, ale... Působíš na mě sluníčkářsky. Prostě já už vím, že to máš až moc svobodomyslně. Až moc, až tak, že by ta společnost ztroskotala. No, pokračujeme. Dámy a pánové, v tuto chvíli dám malou vsuvku. Je třeba vám názorně ukázat, jak hluboký je můj nezájem o to, co vás zajímá. Jak, a říct vám teďka, co se stalo. Jak jsem se teďka přestěhoval, teď jsem jakoby naskok v Praze, zastavil jsem se u svojí matky, abych jí popsal situaci a tak nějaký objal a tak. A taky potřebuji rozchodit klavír, který přestal fungovat na nic. No a přivezl jsem kočku, takže ta kočka je teď v prostředí, kde jsou dvě další kočky a seznamujou se mezi sebou. Víte, tak jsem to musel tohle video stopnout, i když tím je zábavný, ale tahle situace mě zajímala víc, ta jejich interakce. Nechtěl jsem, aby tam vznikl nějaký problém, i když všechny ty kočky jsou vyrovnaný a hodný jako já. Pojďme dál. V týmovém videu. Dobre. A mám v hlavě majáček na sluníčka. Cítím sluníčko. Jaj. Jakože mimochodem, kdykoliv se mě někdo zeptá, jestli jsem progresivní, tak moje odpovědi je, že... Já jsem se neptal, jestli jsi progresivní, já jsem řekl, že jsi sluníčkář. Jako být progresivní je určitý hodně, hodně se blížící slovo tomu být sluníčkář, ale sluníčkář je přece jenom ještě něco víc. Že jsem hyperprogresivní, jako neironicky, že jako já jsem... Jakože já nesouhlasím s většinou progresivních lidí. No to já se bojím, já ti to věřím, no. A tak aspoň vidíte, že ten můj majáček funguje správně, jako. On je ještě víc progresivní, než já si údajně myslím, že on je progresivní. Co? Tak já mám pocit, že zatím moje intuice je všechno žádný selhání. Pokračujem dál. Protože já jsem jako o level dál. Jo, o level dál. Ty vole. A možná ne. A možná si to jenom myslíš, ale pokračujem. Když mi někdo řekne, že gender je spektrum, tak já řeknu dík moc a pohlaví. A pohlaví je též spektrum. Takže jakoby, když mi někdo říká, že jsem sluníčko, tak jako I guess, ale podle mě moje názory jsou ještě jako o jedno sluníčko dál, než to, co on je zvyknutý z internetu brát. No jasně, tak tady se přiznal, že ještě já to cením, ale já tě nemám za to rád, ale tohle se nikdy nezmění, to se nikdy nezmění. Nezmění se. Podle mě jste škůdci, ale zároveň vám dávám veškerý právo to všechno říkat a dělat si, ale zároveň dávám sám sobě právo dělat si z vás srandu. No, pojďme dál. Já jsem vyloženě měsíček a nemám ho rád. A vy to víte. Ovšem, že nikoho nemám rád, je zcela jiná rovina od toho, jestli ho uznávám nebo se ho vážím nebo respektuju třeba Doláka, mám třeba vyloženě rád, ale moc to ne. No dobrý, nejsme ve videu o Dolákovi, výjimečně. Já vím. Takže si pustíme video tohoto Ladíka a budeme na něj v průběhu reagovat. Jo? Mimochodem, pokud se rozhodnete, prostě vypnout tohle video a nesledovat tenhle ten cringe a všechno možný, tak to úplně pochopím, jo, jakože já... Myslím si to samý. Pokud si, ale já bych k tomu dodal, pokud se rozhodneš to vypnout a nesledovat, tak mi tam přihoď aspoň ten dislike, hele, prosím tě o to. Pokračujem. Já to sleduju, protože mě zajímá, jakým způsobem na mě někdo jiný reaguje. Jakoby to, já jsem hrozná píča, to, že... Vy už ty dislikey nevidíte, neznamená, že je nevidím já a že mi to netrhá srdíčko. Určitě, když ho tam dáš, tak určitě způsobíš jednu z mnoha dalších jizviček na mém srdíčku. Já vím, jsem strašně cringe. A co? A teď už to úplně přehrávám na cringe. Protože ty jsi prostě opak. Ty jsi suchar. Promiň. Ale rozumím, že jako, můj odhad je ten, že
Můj odhad je, že Miki a prostě další lidi v mých komentářích, kteří jsou jako anarchokapitalisti a říkají, že incest je vždycky v pořádku, tak jejich názory budou mnohem jako lépe argumentačně podložený než tohle video, takže jako... Ne, tyhle nakonec ne. Nakonec to tak není, ale to předbíhá. Tady je to doslova jenom jako dunking down ne, jo, na někoho, kdo když, jako když. Si dělá srandu z incestu. Jakože I guess, fair, jako každý... Už to začíná, jo. Už to začíná. Že já si z toho dělám srandu a to je první velké nepochopení, dostaneme se k tomu, pojďme. Vždy si můžu dělat srandu z čehokoliv chce, ale bude to basic. Je naprosto v pořádku. A jsem si na 100% jistý, že jak se tohoto videa mám mění názor. Takže ty krávo, tohle je jako ač si myslíte o tom cokoliv, i o tom jeho pohledu v tuhle chvíli, tak to má koule. Tímhle zahájí video, ty vole, díky. Jako ty musíš mít respekt z toho člověka, určitě. Teď jo, musel jsem uznat. Podívej, jak on naopak nedělá to samý a neuznává mě, jak dělá, že tam něco hledá v mobilu, přitom tam nic nemáš, nikdo ti nepíše, ne, kecám. Pojďme dál. Určitě to chceš dokoukat dokonce, a my chce, pojďme na to. Na to. No přesně, pojď, pojď mi to. Za prvé, pojďme si ujetit dvě stavě, proč nemám tohle, jo. Mm-hmm. Já nemám zájem o to, vyspal se svůj cestřenící. Já jako jo. To my jsme rovno do toho zájem. Okej, to je fair. Tak, mám dvě stavě. To se mi líbí jako vtip, to je dobrý vtip. No a to je ono. Jako, a tady začíná kolosální nepochopení mě. A na tomhle tom kolosálním nepochopení pak stojí celý další video. Jakoby, to není vtip. Kdyby si jí viděl, mojí sestřenici. To je tak krásná holka, ta jedna. Ta druhá je hezká, ale ta jedna je úplně mua. A to, že to přiznám, co snad to můžu veřejně přiznávat, ne? Jako úplně bych jí dal? To není vtip, ty mé! Hej, to není vtip! To není vtip, vážení diváci. Řekl jsem to dostkrát? Řekl jsem to dostkrát, aby to pochopili i podobní natvrdlí Timové? To není vtip. A teď on mi na to řekne, ale tak to s tebou je něco v pořádku, to asi ne. Co kecám, píčoviny, jdeme dál. A ještě bych jí říkal, prostě říkej mi to u toho, že seš mezi sebe, chci to slyšet, jo. Ale to možná odhalí ze své. Ale teď jo, ale jako jo, sorry, tak netajím jakoby to, že jsem prostě úplně úchyl. A ještě kor teď, když jsem se rozešel, tak potřebuju novou holku, tak je potřeba jakoby diváka seznámit s tím, že jako nemusí být moje sestra, to je, v tuhle chvíli se dostáváme někam, kam se dostávat nemáme. Po osobního, já, jo, to jsem povedlo. Že chceme tady reagovat. Tohle je legit první konzervativní člověk, který dokázal udělat dobrý vtip, to se mi líbí. No až na to, že to nebyl vtip, vole. Vtipy jsou, vtipy v tomhle videu jsou to, co si ty myslíš, že jsou argumenty. A většinou argumenty jsou to, co si myslíš, že jsou vtipy. Ale není to tak vždycky, ale dost často. Tady bylo to nepochopení. Tady o tom to je. To je celé jádro pudla. Tak pojďme dál. S bratrancem to vůbec nemyslel. No u mě jako jo, ale pojďme dál. Já si akorát myslím, že kdybych to chtěl, tak by to bylo naprosto morální. Jo, tak k tomu se teda se rovnou vyjádřím, že kdybych to chtěl, tak by to bylo naprosto morální. No, jakoby, on bude pokračovat, takže já bych už teď mohl něco dodat, ale nechám to zatím být, ale je to jenom spolem nějaký bod. To jsem celé já, co? Kecám nesmysly. Vůbec to tam nemuselo být. Ani tohle, ale je to tam. Morálky. Tak jako sereme na morálku, nebo jako vy, co případně... Čo prosím? Přesně tak, kámo. Seru na morálku. To byl ten point toho videa. Seru na morálku tohoto druhu. Prostě protože tohle u mě není otázka morálky. Pojďme si poslechnout Tima, jak to nepochopí. Okay. Je konstrukt, který nedává úplně smysl. Nenabízí ideální východisko. Zrovna morálka. Jsou takový případy. Přímě se fakt zajímají, jaký případy teď řekne. No, tam jsem nic neřekl, ale protože tím na ten argument čekal, to se omlouvám. Nebo já jsem myslel, že to je jasný, že jsou případy, kdy morálka není hlavním hybatelem rozhodnutí prostě. Jsou takový případy, no, případ je třeba migrační krize 2015, kde jedna strana a ta morální se držela argumentace toho, musíme těm lidem pomoct, utíkají před válkou, a ta druhá, nemorální, ale věcná, a racionální, říkala, nezaplavujme si Evropu islámem. A to je jeden z těch třeba příkladů. Dokázal bych jich určitě vymyslet víc, Tyme, a když na to, že mi to nebaví. Ale tohle je jeden z těch případů, kdy morálka není hlavním hybatelem událostí. Prostě není. A proto já jsem řekl, že na ní seru, protože v tomhle... Problém Tyma je, že on si myslí, že ho ve všem rozporuju, a pak je překvapený, že s tím souhlasím, ale já s většinou toho, co on řekl, souhlasím. Já ani vlastně nechápu, z jakého
pohledu mám vidět incest nemorálně, když se bavím jenom konkrétně o morálce. Jenom jestli je to morální nebo není. Mě to vůbec nevím, jestli je to morální, nebo podle mě se to nedá ani do toho termínu zařadit, ačkoliv tím by mi teď mohl oponovat, asi o tom ví víc. Z hlediska filozofie to má určitě líp nastudovaný, ale tak, jak to myslím já, je to o tom, že já se na to nedokážu koukat, jako jestli je to morální nebo ne. Mě to je jedno, mě zajímá a v celém tom videu mě zajímala úplně jiná věc. A o tom celý to video bylo, i ten začátek jsem vysvětlil, že celý to video bude jenom o jedné věci, která mě na tom zajímá. A že to, co mě na tom nezajímá až za stolik, nebo respektive nevím vůbec, proč by mělo, je ta morálka. V tomhle si dokážu oponovat. A teď vlastně ani ne, protože já jsem myslel, že to jeho video se jmenuje Je incest morálně v pořádku, ale jeho video se jmenuje jenom Je incest v pořádku. Takže v tu chvíli říkám, ne, incest není v pořádku, kámo. Ne, není, prostě není a nebude. A i kdyby si zdupnul, tak nebude. Ale je z hlediska morálky, ho neřeším. Jsou jiný ukazatele, proč ho řeším, ale není to morálka. A ty jsi to nepochopil. Pojď dál. Konkrétně existuje ten případ, ale tenhle případ je, by se dal posuzovat jako jezdní, ale pojďme dál. Ok, tohle je jako, že jako úplný, že úplný základ filozofie. No, pojď. Ne, jako cokoliv to říká, nedává smysl. Nedává. Morálka rovná se jako věc, kterou považujeme, a teď existuje preskriptivní a existuje... Ty vole, hele, dobře, já ti dám preskriptivní. Kámo, když řešíš morálku, tak musíš určitě řešit existenci dobra a zla. A jakoby existence dobra a zla je podle mě prokazatelná pouze subjektivně konkrétním jedincem. Vem si, že potkám na ulici, na silnici, kdekoliv potkám zraněnou kočku, vemu jí domů, ušetřím jí, počkám, až se uzdraví a vypustím jí. A ta kočka, udělal jsem morálně dobrý skutek, a ta kočka zabije ptáče. Myslíš, že proto ptáče je to jakoby dobro? Že proto ptáče jsem vykonal v tu chvíli dobro? Ne. Ne, a celý tenhle úhel pohledu je špatně v tom, že to není ani dobro, ani zlo. Takhle funguje svět. Prostě tohle jsou věci, které se dějou, a morálku máš postavenou na dobru a zlu, ne? Nebo je to rozporovatelný? Možná, že je to rozporovatelný, ale já to vidím tak, že morálku máme postavenou na dobru a zlu. A pakliže řekneme, že tohle je teda dobré nebo zlé, tak se vždy dá najít argument, proč by to nemohlo být. Hele, zaplatíš babičce nákup v samoobsluze? Zaplatíš jí. Je to dobrý skutek, ale díky tomu, že ty jsi zaplatil ten nákup v té samoobsluze, tak někde je menší, někde ubylo jídlo pro nějakého chudáka, hladového černouška. Chápeš, s těmhle příkladama, tohle bylo třeba možná dětinský a ještě rozporovatelný, ale s těmhle příkladama můžeš zajít do nekonečna a můžeš nekonečně vysvětlovat, proč dobro a zlo je vlastně konstrukt. A když vycházím z toho, že dobro a zlo je konstrukt, tak mi dává smysl i to, že i nějaká morálka je jenom subjektivní pojem. Co k tomu řekne Tim? Normativní morálka, preskriptivní znamená to, co se považuje ve společnosti za morální. No. Incest je ve společnosti nemorální, protože se tak považuje. A to společnost je prostě akorát nedovtípená, stejně jako on, který to řeší. Nebo on řeší to, on je trochu na tom společnosti, že řeší, že společnost je nedovtípená, protože tohle vnímá morálně. Já jsem nad tím vším, protože to vůbec neřeším z pohledu morálky. Já tam tu morálku ani v tom nehledám. Nehledám jí v tom. Chápete mě? Jakoby chápeš mě, ne, Time? Hej, Time. Nebo že mě chápeš. A potom jakoby existuje ta normativní, která říká, že něco je správné nebo zlé. Já říkám, že od... No to je ono. Existence dobra a zla. Hele, o tom já nemám zase připravenou dobrou argumentaci na to. A v tomhle videu se snažím být takový svěží a rychlejší a nechci hrozně dlouho hloubat o tom, kolik tisíce a tisíce příkladů se dá najít na to, jestli dobro a zlo je jenom konstrukt. Ale myslím, že jeden jsem uvedl a tak nějak funguje. Takže... Sám si řekl, že morálka je něco ve smyslu, že morálka je otázkou dobra a zla. Tak v tom případě ti říkám, že to je abstraktní termín, který funguje jenom subjektivně. Ale prostě smír se s tím. A smír se s tím, aniž bych k tomu toho argument, kámo, smír se. No, smír se, že to tak je. Ale je to tak, mám pravdu.
suzovat incest je nemorální a když někdo dělá něco jako incest, tak je to morálně neutrální, to jsme zda... Ne, ne, to je škodlivý. To je škodlivý, ale ne morálně. Proč morálně? Co morálně? Co je na tom morálně? Ale to je škodlivý biologicky. A ne morálně. Mně je jedno, co je morálně. Už začínám být vyšťavený, možná to za chvíli vypneme. Pojďme ale ještě dál. Vybavili v chatu, to znamená, že to jako není inherentně zlé. Například... Jsem to má rád to slovo. A znásilňovat děti je nemorální, jo? To je... To dobrý... je nemorální. To je nejenom nemorální. To je i jakoby špatný, ale nejenom... No to je hlavně, to je pravda. To je hlavně nemorální. Kdybych na to koukal biologicky, tak je to určitě i nezdravý pro to dítě. Ale nemorální je to teda v tuhle chvíli, souhlasím, v prvé řadě. Příklad toho. Ale že by existovaly případy normativní, normativní znamená, jako když dávám názor, který by se nestahovaly na morálku, tohle mi zní, že týpek nerozumí základům filozofie. Kámo, já ničemu nerozumím. A ty nerozumíš větě rozvitý. Ty nerozumíš mýmu videu, když jasně řeknu, že seru na morálku. To ani není věta rozvitá, to je holá věta. Na začátku řeknu seru na morálku. Co to znamená? Možná jsem to vyjádřil nepřesně, ale znamená to, že to vůbec z morálního pohledu nehodnotím. Protože za A já nejsem sama morálka. A za B si myslím, že morálka je konstrukt závisející na dobru a zlu, který je pak možno posuzovat jenom subjektivně. Řeknu ještě s tím dobrým názvem. Příklad. Kočičí žrádlo. Koukám na to, na kočku, teď mě to napadlo. Kočičí žrádlo, ne? No tak jsou rozmixovaný nějaký zvířátka, že jo? A jakoby teď, jako, a teď tu kočku nakrmím, teď ona chudinka kočka má hlad, tak my jí dáme najíst, viď? Dáme jí taky, pohladíme, dáme jí najíst a dáme jí tu kočičí žrádlo. Ale nějaký zvíře, možná i v otřesných podmínkách muselo dožít, aby ho někdo rozmixoval a dal ho do té konzervy. Tak jakoby, co je na, kde, je to dobro, nebo je to zlo, jako, co? Jako, seš si jistý, že to je dobro, seš si jistý, já ne, totiž. Seš si jistý, že to je zlo, taky ne. Takže morálka, s morálkou mě můžeš, víš co, strčit prsty hluboko do krku, kámo. Existují studie, jsou 16, to je filozofický článek. No, filozofický článek. Nejsi studie, ale respektive filozofický článek. No, tady jsem upozornil na to, že tím jakoby taky zavádějícím způsobem se tě snaží zmanipulovat do toho a že tam padne to, že to je studie, ale nakonec je to filozofický článek, no. A v tomhle videu jsem na to chtěl upozornit znova, protože se mi to skutečně na Timovi líbí. Tyhle ty kličky, takový jeho, úplně tohle to je morální obscénost, to je manipulace diváka, podle mě, Time. Ale možná to přeháním, pojďme dál. Ale tohle je vždycky. Preboha, proč kdykoliv někdo na mě udělá rozborový video? Tak ty trhá ty vlasy, ne? Koukej, ty med nedělej, to už taky máš málo. To skončí tak, že mi řeknou, že prostě nemají zájem si to dohledat. Ale, no, to je ono, ty med. Teď zcela vážně bez legrace to řeknu, že tady si to zase nepochopil. Opět, promiň, opět si něco nepochopil. A nepochopil si přesně to, že neřeším tu morálku v tom. Pointa toho videa bylo, že my víme, a to už jsem si teda dohledal, že víme, že tím zvyšujeme biologický riziko poškození toho jedince. To byla pointa videa a proto na to ani z morálního pohledu nekoukám. A ty jsi to za celou, ale ty mě za celou dobu si to nepochopil. To je otřesný, jakoby jak dedukuješ, čím, jakoby jak se můžeš něco naučit s takovouhle chabou dedukcí. Já to nechápu. Pojďme dál. Prostě nejdřív to bylo s Urzou. Hele, s Urzou, to pomlč. Za prvý, mrtvej banán vytažený z batohu, ten mě kámo rozesmál, na to se koukněte, já vám dám odkaz do... Já vím, že to je nemístný, jo, ale on vytáhl z batohu úplně mrtvej banán, hej. A teď to tam začal konzumovat u toho Urzy, no styděl jsem se za něj, ale ty vogo, jako nemyslím to zle, kámo, je to sranda. Nejsem až za, necítím k tobě nenávist, abych ti jako chtěl vyloženě ponížit do nějaký žumpy úplně, ale smál jsem se tím, moc jsem se ti smál. A s Urzou, co jsem chtěl říct, teda, co jsem chtěl říct s Urzou, že
Na Urzu si fakt ty si spustil rovnou demagogicky. Všichni to víme. Pak se z toho snažil vyargumentovat. Urza prostě je takovej nehádavý typ, takže on ti to jakoby uznal. Ale Urza je úplně jiný level než tenhle člověk, podle mýho názoru. Pojďme dál. To ještě odpustím, protože on nemá rád empirický věry a on řekl, že ho nezajímají empirický názory, jeho zajímají deduktivní názory. Tomu ještě odpustím. Ale tady je to doslova o tom, že říkám, můj názor je podložený jako expertním názorem, respektive jako Jo, já to řeknu přesněji. Ta část tvýho názoru, která je podložena expertní filozofickou studií, mě v tom problému vůbec nezajímala. A ty jsi to nepochopil. Expertízou filozofu. A samozřejmě, já nechci vytvářet argument, jakože autoautorita, jakože nechci stavět argument na autoritě. Ale co říkám je, že hele, člověk, který je profesor filozofie z Texaské křesťanské univerzity, napsal obrovský článek o tom. Ale on napsal obrovský článek o něčem, co mě nezajímá. Co není předmětem mého videa hlavně. Všichni to chápete, já nevím, jestli odolám, až on to ještě znova bude omílat do kolečka, což prostě bude, a to dělám taky, to jako víme. Ale bude to omílat, já nevím, jestli odolám k tomu zase něco nedodat. Tohle video prostě může mít 6 hodin klidně, ale třeba se vyšťavím. Že je to naprosto morální, no. A tuhle je moje shrnutí, se kterým souhlasím. A já bych očekával, a teď možná je to ode mě až moc očekávat. Ale já bych očekával, že člověk, který zná... Já očekávám, že tvé očekávání bude až moc, Tyme. S tím zcela souhlasím. Pojď. A to chce reagovat? Tak se aspoň podívá na ty moje jako deduktivní argumenty, ze kterých to čerpám. Ne. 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 A za chvíli si řekneme, proč ne. Mně přijde naprosto nemorální říkat dvou lidem, jestli můžu a nebo ne. Přijde mi, že jsou případy, kdy je morální to říkat. Například, když se ředitel vyspí se studentkou, tak si myslím, že je v pořádku říct, že to nemorální. Jo, to je pro mě krásný příklad. Ale co já se snažím v tom videu vysvětlit, je, že incest není jeden z nich. No, já to nerozporuju. Celou dobu jsem si to vůbec nerozporuju. Ty jsi akorát to nepochopil. Ty si myslíš, že jakoby já stojím v naprostý názorový neschodě s tebou a to není vůbec pravda. Spíš to vidím ještě víc z nadhledu než ty. Já vůbec v tom tu morálku totiž nehledám, protože ani by mě to nenapadlo. Samotnýho, víš? Takhle to je. Jaký mírný rešerš jsi udělal a z mého rešerše budete se okouzlení, nadal byste se tím mohli zvyknout, že já se v tomhle videu budu zabývat jedním konkrétním bodem, až se k němu dostaneme. Je to zdlouhavý, no, omílám to dokola, já myslím, že takový omílač, nebo jako neomílám, spíš tohle, co tam říkám, už říkám po třetí, po každý to řeknu blbě, ale já si vždycky u svých videí stojím za obsahem, ale moje forma sdělení je katastrofální. Tečka. Ne, prostě vykřičník. Jo? A já se za to omlouvám na úvod toho svého videa. Tak prostě co? Co máš za problém, Tyme? Ty akorát přehlížíš fakta. Ty jsi prostě přezíravej. Ty jsi prostě nevšímavej. Ty si prostě nevšimneš. Ty nejsi moc bystrý, Tyme. Protože kdybys byl bystrý, tak si všimneš, že jsem se omluvil už za to, jaký jsem. A budu řešit to. Mimochodem zatím budu jíst jídlo přitom. Debatovat tak, že ten bod... Dobrou chuť, Tyme. Uznáváme, že je pravda. A pokud ano, tak platí to, co budu dál říkat. Pokud ten bod je pravda. Pokud ten bod není pravda, tak celý tohle video není pravda. No, ale my se budeme jakoby... To musí říkat previse. Vyvrací shodnou se všechny filozofické argumenty na incestu a proč je... Filozofické, takže já hádám, že ta studie vyvrací pouze filozofické argumenty, ne jiné argumenty, no, ne filologické. Hej, a teď ten jeho nechápavý výrazíček. Podívej se na ten jeho, jak to nepochopil. Že vlastně, a on to nepochopí ani nadále. Já jsem teď jednoznačně řekl, že tohleto vyvrací, že tohle podkládá pouze nějaký morální a filozofický pohled na věc, který ale já v tom neřeším. To je, kurva, a teď se koukejte se na tohoto člověka, jak to v přímém přenose na tom svém streamu nepochopí. Jasně, že vyvrací, co? Ale kouká na to z pohledu bytí, takže OK, tohle uznám. Počkat, tenhle týpek podle mě fakt nerozumí jako úplným základům. Nejsme na kokonat, na něčem jiném. Hej, když vás někdo nepochopí, tak vám řekne, že něčemu nerozumíte úplně v základu. Úplně basic to nechápu. Basic jsem to nepochopil. Možná je to tak, kdo ví. Nikdo z nás není bůh a nemá patent na tu pravdu, hele. Já jsem, Tyme, já jsem jenom nad věcí a...
Pojďme dál. Líbí se mi to, děkuji za tuto reakci. Počkat. OK, podle mě problém s tímto týpkem je prostě jenom ten, že on neví, co znamená slovo filozofie. Tak to je. Tak já bych jako řekl, že filozofie je určitá věda nebo nauka, možná polemika o bytí či nebytí, o hledání smyslu života, o pochopení celého soucna, o pochopení důvodu, proč jsme na světě, o pochopení podstaty všeho míra. Jako nevím, jestli jsem to řekl úplně takhle přesně, jak to má být, ale myslím, že asi chápu. Neříkám, a v tom videu jsem ani jedno nepopřel, že existují biologický rizika. Ten argument říká, že... Já jsem v celém videu neřekl, že mě zajímá morálka, což ty mi vnucuješ celou dobu. Ty me, hej, to je ten problém. Ty me. Prostě ty me. Teď tady udělám malou vsuvku. Potom, co jsem si to celý poslouchal, nezaznělo tady něco důležitého. Já jsem totiž přehlíd vlastně, protože jsem takový lajdáček, tak jsem přehlíd, že to jeho původní video se skutečně jmenovalo Je incest nemorální. A ty šťouravější z vás by mohli přijít spíš hovinou typu, že vlastně on řeší morálku a já jsem ten, co to nepochopil, jo? A já tady řeším něco jiného. Ne. Já říkám, že v tu chvíli on nadřazuje morálku těm biologickým rizikům a ta biologická rizika jsou pro mě důležitější. V dalších částech to pak budu rozebírat. Bohužel k tomu v tomto videu na to nedošlo, takže si musíte počkat na další díl. Ale v tu chvíli je to buď tak, že řešíš, že točíš to video úplně zbytečně, protože biologická rizika jsou důležitější než morálka. Pakliže jsou tady biologický rizika, tak řeším biologický rizika a napíčoviny. Budu mít čas potom, až eliminuju biologická rizika. Jestli mě chápete. Proto, a já upozorňuji na to, co je na něm nebezpečného, co je na těchto demagogách demagogách. Co je na nich nebezpečného, je to, že vemou úplně jinou stránku té věci a nějakou nepodstatnou, nějakou dílčí část jenom a nadředí jí tomu, co je nejdůležitější. A nejdůležitější je, že nechceme naši společnost zaplavovat mutantama. To je trošku to nejdůležitější. Tato vsuvka je odkaz na další díl, který natočím, kde se bude rozebírat to, až se k tomu tým dopracuje. Takže to jsem chtěl podotknout a teď zase autenticky pokračujeme dál ve videu. Morálka incestu, a jestli je incest v pořádku, protože to je název toho videa, mě nezajímá. Říká, že biologické dopady nejsou relevantní pro tu diskuzi, jo? No, tak na tom se neshodnu, Ale to je vlastně, ale ty mé, ty vole, tohle je to jediné, co mě zajímalo. Jediné, co mě na tom zajímá. Proto mě nezajímá tato studie, protože ta studie, ten názor nikam neposune, ta studie je filozofická, ta studie řeší tu morálku té věci. Ale já nejsem v rozporu s tím, že s tou morálkou mě je lepší. Už jsem to řekl 15krát, takže to snad chápeme, jdem dál. Třeba, když udělám argument o tom, že homosexualita je morální, nebo že není nemorální, tak je to filozofický argument a teď někdo může přijít a říct, ale ty mé, ty jsi zapomněl na biologické argumenty. A můj argument je ne. Můj filozofický argument vysvětluje, proč ta biologická podstata je irrelevantní pro tu diskuzi. No a to je strašně zajímavý, že on teď hrozně dobře řekl to, co já říkám tady celou dobu 15 na 15 způsobů jinak. Prostě pro mě je ta morální hledisko absolutně irrelevantní pro tu diskuzi. To, a ty jsi to nepochopil. Tak jakoby, jak seš chytrej? Jako za... Ty vole, šáhni si do svědomí své inteligence, jak seš chytrej, že teď si definoval něco, co sám nejseš schopný chápat. To je hustý, pojďme dál. Jo, když se bavíme o incestu, tak ta diskuze není o tom, jestli incest může způsobit biologický postižení dětí. Ano, a moje video je o tom. Takhle to je. Tak teď snad jsem to celý rozlousk. Ne? Jako teď jsem to, a teď on si řekne, jo takhle, nebo si řekne něco úplně jiného, pojďme dál. Protože to už víme, že ano. Ta debata je o tom, jestli morálka by měla být odvozena od tohoto faktu. A celý to video je o tom, že ne. Ale pro mě absolutně nerelevantní. Jestli nějaká filozofie... No a moje video je přesně proti tomu tvýmu. Moje video je o tom,
že to biologické hledisko je to jediné, co mě na tom zajímá. A, ne, a v tomhle nesouhlasím. A tady ale konečně začíná ten argumentační střet. Nebo jako on nezačne, protože Tim neřekne nic chytrýho za celou dobu. Jako ono to zní chytře, ale nemá to podstatu pochopení jádra toho, o čem hovoří. To je uznávání, že se moje ukradu. Podívej, se směj se a ještě u toho jíš, a vypadá to teda opravdu nepěkně. Nicméně, je to o tom, že Tim si myslí, že dělám vtip. Ale já nedělám vtip. Já nedělám vtip, když jsem řekl, že bych svoji matku nedal, protože jsem nad tím několikrát přemýšlel a říkám si, ne, to mě nepřitahuje. Ale sestřenice, ta mě bere. To je taková dobře vyvinutá a... Pojďme dál. Teď je na vás, je přesně tak, jako morálně, to jsem chtěl říct, to je na té rovině, jak to má. Prostě... Ty vždycky, když něco jíš, tak to vypadá strašně nechutně. Promiň, ad hominem, úplně útok, prostě nefér. Do rozkroku, jak se to říká, rána pod pás, tohle jsem chtěl říct. Ale já jsem takovej. Já jsem kanál. Takhle to prostě na mých videích vypadá. Putna, jako když někdo... Jo, pro kontext, já vím, že asi pro některý z vás, já možná to, ty video vypnu někde v půlce, ale... Já není to návodný? Protože čím to video se dostává dál, tak já už jsem si ty argumenty poskládal a tím víc jako už pak vyvracím ty bullshity, co říká. A nebo jako to je fakt balast, co z něho padá. To je balast. To je ten nejdůležitější argument mysnul a nepovažuje ho za důležitý, ale já ten nejdůležitější argument právě, že považuji za důležitý. No pojďme dál. Ty vogo, hej Time, seber se. Myslím si, že jako má přidanou hodnotu vyvracet hloupý argumenty, jako úplně neironicky. Hloupý argumenty můžeš vyvracet v okamžiku, Time, když je pochopíš. Ty jsi je nepochopil, takže je těžko vyvrátíš. Těžko, ty mi teďka z téhle pozice už nemůžeš nic, vůbec nic vyvrátit, protože si to ani v základu nepochopil. Diváci, jakoby dejte like, jako, a uvědomte si, jako, že on možná není tak chytrej, jak se snaží působit. Například, já si myslím, že je fajn se naučit, pro kontext, proč je Země kulatá a jak to dokázat. To souhlasím. Protože kdyby někdo vysvětloval, že Země je placatá, tak podle mě většina lidí není schopná přednést jako dobrý fyzický důkaz. Třeba toho. Je to čtverec, ty jsi takový suchar. A já si pamatuju, že když jsem tuhle myšlenku poprvé zjistil, asi v 17, 16, tak mi vlastně došlo, že já neumím dokázat, že Země není kulatá. Teda, že Země je kulatá. A podle mě, i protože tohle video asi bude velmi jako cringe, tak si myslím, že je fajn jakoby, pochopit, jak vyvracet i argumenty, se kterými jako a priori. Takže v tomhle bych Tima doplnil a souhlasím, je potřeba vyvracet hloupé argumenty, ale předtím, než je vyvrátíte, je nutno ty argumenty pochopit. A Tim tento bod tak nějak minul. Jo, je to takový úskalí v disciplíně vyvracení argumentace, že když vyvracíte něco, co jste nepochopili, tak je zcela možné, že budete vyvracet něco úplně jiného. Víš, Time, oh my god! Strašně se těším, až tohle video vydám. Doufám, že na svém kanále ty mi řekneš, že jsem to video vydal, aby všichni tyhle ty lidi, co tam píšou ty nesmysly, tak aby ty lidi, já sorry, nevím, jestli tam každý píše nesmysly, nečtu to, ale aby ty lidi se koukli i na tohle, jo? Já bych byl rád, ty mi udělej mi to. Za to, že jsem tě začal mít víc rád, než jsem tě měl doteď. Jury, nesouhlasím. Myslím, že mám přidanou hodnotu, ale trochu se bojím, že tady nebude ani argument. Pokud to nebude argument, tak si s ní budu jenom dělat srandu a můžeme tady Já myslím, že Time, na to, aby si ze mě dělal srandu, nemáš smysl pro humor. Jakože ho nemáš. Jakože ho máš třeba, že některý třeba, jakoby Jim Carrey to má třeba 97% a ty to máš tak 1,5%. Že tu jeba trolit, to je podle mě taky fair. Ale je fair mě trolit. Ale já, jestli mě chcete trolit, tak apeluju na to, dělejte to prosím vás v komentářích pod mým videem. Jakoby... Víte co, že tenhle týpek, jeho kanál, má 193 odběratelů, podle mě je fajn, aby jeho odběratelé zjistili, že prostě nemá žádnou argumentaci a já jim to potom hodím do Discordu, až to natočím a tak. A to tým taky udělal a na tom Discordu to je. A zůstane to tam navždy, dokud bude ten Discord.
To přísahám. Něco chce, jasně, že jasně, to bude záznam. Pokud vzájemně, pokud si to děláš vzájemně, pojďme dál. To uděláme závěr, ale myslím si, že problém té společnosti existuje, je nedostatek kritické myšlení a to, že lidi si spojují tabu a něco považují za nenormální s tím, co je nemorální. A to já bych chtěl vyvrátit. Takže pojďme se na argumenty pro a proti incestu. Za prvé, neexistují žádné argumenty pro incest inherent. To je jediný, tyvo. Neexistuje něco, co říká, měli být zabít incest. Je to to samé, jako kdybyste argumentovali pro homosexualitu. Prostě jako homosexualita je naprosto normální. Kdybyste argumentovali pro homosexualitu, tak byste argumentovali proti spoustě argumentů do píči. Ha? No prostě ty me se potřebuje, dej mi čas, abych se vyjádřil. Tohle chápu, že je moje chyba. Nebo moje, no je to chyba, že to v tom videu nechám. Že si to nepřipravím, no jo, tak mě kamenujte, hej. Ale já se k té podstatě myšlenky dostanu. Pro mě je to takový brainstorming. Já ten argument najdu v průběhu, Time. Já jsem na to dost chytrej. Akorát prostě pak divák tím trpí. Mně je to líto. Promiň, diváku. Promiň. Cože? Pro homosexualitu argumentujete teda takhle, to řeknu. Pro homosexualitu můžete argumentovat v okamžiku, kdy je vaším záměrem, aby celá populace vyhynula. Tak? Jo. Co ty jmé na to? Co ty jmé na to? OK. I guess. Fair enough. Argumentujete pro homosexualitu s cílem přesvědčit celou společnost o tom, aby byla homosexuální, ne? To dává smysl, pokračuj. Ale to je to, co já říkám, bože. To video říká doslova, no. Že nemá smysl argumentovat pro homosexualitu. No. Jediné, co lidi argumentují, je, že homosexualita je naprosto morální, v pořádku a neměla by být odsuzována. No. To je veškerá argumentace aktivistů. No, pořádku. Teď ano, jakože asi by mi jako někteří aktivisti řekli, že ne, my se snažíme argumentovat tímto, ale jako ne, jako whatever. Každopádně, moje pointa v tomto videu je říct, že ne, nikdo by neměl tlačit incest, stejně jako by nikdo by neměl tlačit homosexualitu. No, tam, kde... no pozor, ale aby ses teda v tomhle... Pozor, Time, dobrý, to je dobrý point, ale aby ses teda vyjádřil dostatečně... Aby si nebyl jako já, který se vyjádří nějak a někdo, kdo je trochu natvrdlejší, to nepochopí na první dobrou. Ale aby ses k tomu vyjádřil vážně tak, aby to na ty lidi nepůsobilo tak, že ten incest tlačíš, že tomu jako jdeš naproti, že by si... Že jako budeš bojovat za to, aby to bylo povolený a aby to bylo i morální a všechno, co ty chceš, aby to bylo. Jakoby v tuhle chvíli do toho tu morálku můžu zkusit zahrnout a řeknu, že je dobře, že si společnost myslí, že to je nenormální, že to je nemorální i nenormální. Je to dobře z hlediska toho, že pak se jim nemusí vysvětlovat ta biologická rovina. Rovnou už je to vyřešený na úrovni toho, že to je nemorální pro ně a tím pádem to odsuzujou a to je v pořádku. Sice je to takový plochý chápání té podstaty věci, ta skutečnost je pochopená velmi jakoby, nijak prostě, protože já sám v tom tu morálku rozporuji, že jo. Ale je jedno, že to je vlastně teda nepochopení toho stavu věci, je to nepochopení úplně, že to tam nemá co dělat, tam to morální hloubání, ale když to přinese ten dobrý výsledek, tak vlastně, proč ne, ať si společnost, tak já vlastně teďka, já možná i teďka změním názor a budu říkat, že incest je nemorální, jenom proto, že když někomu stačí tenhle argument, tak to je v pohodě, pro mě je důležitý ten výsledek, chápete mě? Jako nezačnu, ale pochopili jste ten argument, nedoufám. Nejste jako ty my, pochopili jste to. Jako mám to říct ještě třeba, ještě znova jinak, ty vole. Já, mně se zdá, že ty věci omílám hodněkrát stejně, že jsem úplně redundantní a stejně prostě se najde nějaký takovejhle tým. Jako hustý, ale děkuji ti za tohle video. Jsem rád, že se můžu takhle vybouřit po tom rozchodu a fakt jsem rád, Time. Možná je to začátek krásného přátelství. Ve kterém bude ale jakoby určitá míra šikany. Ne, kecám. Já si srandu prostě všechno bagatelizuju, všechno, jsem pankáč, jdeme dál. Jenom o to, že to destigmatizujeme a mluvíme o těch věcech filozoficky. Holy fuck. Jako je heterosexualita normální? Není vůbec nic špatného, ale má nějakou preferenci? Jehe, on už vychází z toho, že homosexualita je normální, stejně jako heterosexualita, ale normální. Moment, teď sledujte, jak zase nepochopí, co tím chci říct, ale v tuhle chvíli bych mu to třeba i uznal, možná se vyjadřuju špatně, uvidíme, poslouchejme.
já se úplně to nechci pouštět, ale jenom tak okrajově, dobře, normální je i... Nechtěl jsem se do toho pouštět vysmívající se Timmy. Víš proč? Víš proč se do toho nechtěl pouštět? Protože je to mimo to téma a já si tak nějak uvědomuju, že není úplně dobrý natočit video o něčem a pak kroužit v úplně jiných tématech a úplně jiných rovinách. Až na to, že nikdy neodolám. Ale to, že jsem to řekl, že se do toho nechci pouštět, je tahle rovina. Je má tenhle důvod. Má tuhle podstatu. Že ty vogo zabřednu do nějakého vysvětlování a hloubání a to video natáhnu o další půl hodinu homosexualitou. Chápeš? Ono se to stejně ve finále stane. Tomu se nedá u mě zabránit, ale sám si uvědomuji svoje chyby a pak jako seznámím diváka s tím, že se do toho nechci pouštět. No, pojďme dál. Ok, tak jakože, jako asi fair, že jsem měl předpokládat to, že vysvětlovat lidem, že incest je morální, asi bychom si měli ujasnit, že i homosexualita je morální. Jakože, I guess? No, ale tohle to nikdo nerozporuje. Tohle, na tohle se tě nikdo neptal. Tomuto týpkovi musíme vysvětlit více věcí, no? Ne. Ne, na 28. ne. Nebude to takhle. Ty mě nevysvětlíš, mi se zdá, že ty mě nevysvětlíš vůbec nic. Já to totiž nepotřebuji. Já se na to kouknu a celý to chápu. Ale problém je v tom, že to chápu asi až seš moc dobře. Pojďme dál. Jakože kanále, já vím, že si máme plánu debatu v sobotu, ale začneme asi homosexualitou a potom pokročíme k incestu, jo? Ne, teda říkám, v sobotu to nebude, omlouvám se. Není to, jako nechtěl jsem se, jakoby takhle, nebylo to plánovaný, že mi do toho vstoupí nějaká velká životní událost. Což snad pochopíte, jestli nechápete, tak divé mě lište, vylište nebo něco tak. Takže, a co tím říkal, že... Teda asi začneme o homosexualitě, jako nemám s tím problém, aspoň ti vysvětlím podstatu své otázky, protože z tohohle videa je možný, že i když ti to budu zase omílat, tak to nepochopíš, je to možný, jak jsem tě poznal, tak je to možný, prostě ti to chvíli trvá. Že, jak jako nechceš se pouštět, prostě homosexualita je normální. Vysvětlil jsem to, proč se do toho nechci pouštět, ale tady za toho neodsuzuju, protože jsem to třeba neřekl jasně, že jo, chápete. Z jakéhokoliv hlediska, především z toho morálního. A ty jsi natvrdlej. Z morálního hlediska jsem nic proti homosexualitě za celý video neřekl. Vůbec jsem nic neřekl. Neřekl. Pojďme dál. Prostě když někdo se narodí jako homosexuál a miluje děti, miluje děti, viď? To se ti to plete. No, chápu. Ostatní jako geje stejného pohlaví, stejného genderu, tak je to v pořádku. No, v pořádku. Pojďme dál a pak k tomu řeknu to, co k tomu chci říct. Uvidíme další katastrofální Timovo nepochopení situace a stavu věci, pojďme. A pokud někdo se narodí a zjistí, že má rád svoji sestřenici, tak prostě by měl mít právo jí mít rád. I rakovina je normální, protože se normálně vyskytuje, tak tím jsem nechtěl vyloženě se jakoby hodně homosexuální. Proši, co on právě řekl, přirovnal homosexualitu k rakovině? Normální. Já se úplně to nechci pouštět, ale jenom tak okrajově, dobře, normální je i rakovina. Je normální, protože se normálně vyskytuje, tak tím jsem nechtěl vyložit. Rakovina škodí tomu jednotlivci, který trpí rakovinu. Jo, a to je přesně ta podstata té mojí otázky. A čemu teda, jestli my víme, on totiž mě staví, on zase z toho svého nepochopení mě staví do pozice, že já říkám, že je to nenormální. Ne, to jsem neřekl, že jo. To jsem nikde neřekl, protože si to nemyslím. Ale já uznávám, že to je normální, ale můj zájem, moje fascinace nad touhle otázkou plyne z toho, jestli my známe podstatu té normality a jestli jo nebo ne. Jako, jestli my víme, jestli v důsledku je to škodlivý, nebo jestli tím příroda něco, jestli to nějaký mechanismus k něčemu. A tohle to je jakoby moje hloubavost, to je otázka, která jde trochu hlouběji do toho tématu. Ale ty, protože jsi povrchní natvrdlo, tak to řešíš jenom z tohohle úhlu pohledu, Time. A proto my dva si nerozumíme. Homosexualita nijak neškodí tomu člověku. Jediné, co mu škodí, je, když to někdo stigmatizuje a potom ho za to šikanuje. Holy fuck, ti to lidi. A stejně tak možná obráceně, možná, jen možná škodí, protože to přesně nevíme,
když adorujeme tu homosexualitu, když ji veřejně adorujeme, když z toho děláme ctnost a když si ta věc žádá náš respekt. Homosexualitě se dostává moje tolerance, ale nevím, proč by si měla vynucovat můj respekt. A Tyme, z tebe tak trochu cítím, že bys mi nejradši vnutil ten respekt. Ale já ho nemám ani z tebe a potom levinou asi už mít ani nikdy nebudu. A ani z homosexuality. Ale nemám nic proti homosexuálu. Ta moje otázka byla hloubavá, zkoumavá. Jestli my víme, proč se vyskytuje. Jestli je to nějaký přírodní mechanismus k něčemu užitečný, anebo jestli je to jenom náhoda, anomálie. Nějaká, ale normálně se vyskytující. Chápete mě? Jako, mám mluvit pomalejc, ty mene, ty vogo. Super šílený. Mě se jakoby hodně dehonestovat homosexuál. Já proti tomu nic nemám, ale nechci se na to třeba dívat metru. Nechci dva fousatý chlapy vidět metru, jak si vylzujou pusy. Nechci. Protože to je, jakože, pardon, ale ten argument byl doslova vyvrácený Martinem Rotou. Nevím, kdy to řekl, ale věřím. Nebo vyvrácený. Jako nevím, co je prostě, ale v tvým světě bych jakoby váhal se slovem vyvrácenost a jako neberu slovo, když ty řekneš, že je něco vyvráceného, tak já už to, teď už to neberu a je zase tak vážně, Tyme. Ale je to možný, Martin Rota je chytrej kluk a Martin Rota je chytrý kluk a má chytrý argumenty mnohdy, ale taky s ním nesouhlasím na několika rovinách. Taky si myslím, že něco můžu vyvrátit, ale zatím jsem to neudělal a třeba to udělám a nebude se vám to líbit a mě to bude jedno. Dál. A to je, že nikdo nechce vidět nikoho se lízat jako ústami v metru. To jsem No hele, no takhle. Oni když to dělají jako by kluk s holkou, tak mě to jako by nějak ne... Jako on... Víš co, dostává mě to do určitých rozpaků a věřím, že na některý to lidi to působí daleko víc nepříznivě, mě to jen dostává do nějakých trošku jako rozpaků, ale když to dělají dva homosexuálové, tak je mi z toho úzko fyzicky nevolno a já nemůžu za to, že se mi to tak děje, že jo? A to jsem přesně i v tom videu řekl. Jako a pokud můj názor sdílí většinová společnost. A většinové společnosti je z toho víc nevolno, než když se líbají heterosexuální lidé v metru, tak pro dobro většinové společnosti to prosím homosexuálové nedělejte a já vás budu mít víc rád a nezmění se na tom nic, že vás nepovažuji za normální, akorát zkoumám vaši situaci. Zkoumám, je to, ano, my vidíme, že to je normální, ale já nevím, proč je to normální, to bych chtěl říct. Mě by zajímalo, kdyby mi Tim řekl nějakou vědeckou věc, něco, v tomhle videu mi neřekl nic, co by mě někam posunulo. A jestli vám jo, tak je mi vás líto. Pokud někomu vadí dva gejové, co se líbají v metru, a nevadí jim kluk a holka, co se líbají v metru, no. Tak to je homofobní? Tak to je homofobní, tak jsem homofobní, ale jakoby, tak jsem ale... Ale to není můj názor, hej. To není můj názor, že jsem homofobní. To tak vyplynulo ze mě. Tak jako co mám dělat, tak se mám jakoby, tak jsem vadnej jako já. Ale řeknu k tomu něco podstatnějšího teda. V tom případě, jako jestli máš recept na to, jak změnit moji podstatu, aby mi to nepřišlo nechutný, což je můj problém, ale nevím, proč jakoby jsem se tím měl prostě proč mě to má úzkostnit. Jako. Spousta homosexuálů ví, že jsem homofobní, a že mě to úzkostní, když tohle dělají a pak to budou dělat na schvál, tak za to je už vůbec nerespektu, za to jima pohrdám, protože mě chtějí nasrat akorát tak. Když to nedělají schválně a cítí to jenom jako svoje právo, jako nutkání a nemohli si pomoct, tak jo, ale dávám na vědomost, že mě to úzkostní, je mi to nepříjemný a jestli to někdo slyší, tak to prosím nedělej, protože já jsem homofobní, ale nemůžu za to. A jestli Tyme, myslíš, že změníš moji niterní homofobní podstatu tím, že tady budeš něco říkat, tak to vůbec. To je někde hluboko zakořeněný v mém mozku. Na to se musí najít léky. Jako aby to změnilo moji homofobnost, tak potřebuju nějakou chemikálii, aby mi nějaký doktor píchnul a řeknul mi, tady pane,
Pane kanál, odteď už nejste homofobní. Teď, když se tady budou vylizovat dva fousatci, tak to s váma neudělal autor nic a já řeknu děkuju, problém je vyřešen. Ale myslím, že tohle takovýhle řešení nemáš, Tyme, že jo? Nemáš ho. Nemáš. Nemyslím, že to je nutně nemorální, jakože asi to překouš. Zase řeší tu morálku. Kašlu na to, co je nemorální, je mi z toho zle. Nebo vyloženě, že bych zvracel, ne, to trošku jako přeháním. Ale nedělá mi to dobře a ještě když u toho, jako v metru je to dobrý, tam je to hodně hlučný prostředí, ale kdyby to bylo někde na zastávce a slyšel bych to mlasknutí, hej, tak to by se mi úplně navalilo třeba. A já za to mám, já za to nemůžu a podle mě, jakoby tohle, co mám, má většinová společnost. A jestli vyvrátíš, že to má většinová společnost, tak v tom případě, jestli já jsem ta menšina, tak OK, líbejte se v metru. Jestli jsem menšina, já to totiž nevím, protože já polemizuju s těma věcma, že ani ty fakta k tomu, abych došel k nějakým závěrům, znát nepotřebuju. Proto říkám i tu druhou stranu věci a říkám to, že jestli mi dokážeš, že já jsem ta menšina, já jsem jeden z těch mála, kterým vadí to konkrétně v tom metru, tak já se s tím smířím, protože menšina má ustoupit většině. V tom případě se s tím smířím, ale podle mě to tak není. Ale jestli to tak je, tak ti dávám za pravdu. A doufám, že jsi pochopil zcela jasně, že ti dávám za pravdu. Že nebudu muset, že se nebudeš za chvíli rozčarovávat nad tím. Ježíš, on vlastně řekl to samý, co říkám já. To udělá, aniž by pochopil, že celou dobu to říkám. Celou dobu to říkám. Já jsem konzistentní, Tyme. Konzistentní, chytrej kanál. Pojď dál. Když to je jenom váš názor, ale že jako, mě taky vadí, když se někdo líbá v metru, ale je mi jedno, jestli to je kluk, holka. No a mě právě ne. Mě právě ne. A tak dobrý, a je výzkum na to. Třeba jsem já homofobní, já jsem nad tím takhle nikdy nepřemýšlel. Nebo jako ne takhle úplně hluboce. Jako, tak jsem já homofobní, tak OK. Tak v tom případě jsi mi otevřel oči, Tyme. Otevřel jsi mi oči. Jsem homofobní a jsem v menšině? A nebo jsem ve většině? Co? Jsem v menšině nebo ve většině? To je to jádro pudla. To je ta klíčová otázka, jestli jsem menšina nebo většina. Jinak nemám problém jakoby ustoupit. Tak se líbejte, no. Líbejte se i s tím, že víte, že se mi že potkáte možná mě, kterýmu se z toho bude dělat fyzicky špatně, že mi jakoby tím ubližujete. Líbejte. Jakoby můj respekt k vám tímto teda vůbec nevzroste, to vás upozorňuji, ba naopak. Ale jestli jsem menšina, tak to kousnu. Tak to kousnu. Vlastně, jestli se dokáže, že jsem menšina, jo, tak nebudu mít možná ani problém s tím do toho nezahrnovat ten respekt. Aby jakoby neklesal spíš. Ne, že by stoupal, to určitě nestoupne. Ale řeknu si, hele kámo, ty seš tady ten vadnej, komu to vadí. Všem těmhle ostatním lidem v tom metru to nevadí a vadí to tobě, tak se nad sebou zamysli a koukej to tolerovat. Jo, tak jako, a jakoby já to toleruju, že jo, nevstanu a nedám mu prostě tečku, ještě by mě zašláp, ty vole. Chápeš? Pojďme dál. Kluk, holka, pes, kluk, cokoliv, prostě, nelíbejte se metru. Protože pes a kluk, když se líbá. To je šťavnatá fantazie, Tyme. Stejně tak, jako oni nemůžou za to, že jsou takový homosexuálové, tak já nemůžu za to, že mi z toho nablití. Nemůžu, no. A stejně tak nemůžou ani ti lidi, co mají incest. Co to? Ale jestli... Tyme. To si nezaslouží reakci. To udělají v obyvaku. Je úplně jejich cvět a je fakt... Ty vole, tenhle týpek podle mě jakože... Tenhle týpek, zase něco, hele, snaž se chytat ty argumenty, to ti na tom nejde. Nesnaž se pochopit mě, ty na to nemáš, prostě, sorry. Já jako jsem o tom přesvědčený, že na to nemáš mě pochopit. Zkus chytit ty argumenty, moje argumenty, to zkus v tom najít. Protože ty tam jsou, ale ty je míjíš. Doslova jako chápe tu základní liberální myšlenku, ale prostě nemá dostatek jako schopností pochopit, že... Ten závěr z toho je, že je to samý. No. Holy fuck, mě fakt zajímá, kam vyleze ten argument. No a maximální tolerance v ohledu jejich obejva. Maximálně. Ale chtěl bych, a v tomhle jsem si nedělal rešerš, a obracím se třeba na vás, někdo takový rešerš má, a chci se zeptat. Uh-huh. Jako, my přesně víme, proč se vyskytuje homosexualita, nebo... Tady jsem právě se snažil sformulovat to, ale já se obávám, že mi tím skočí do řeči tím mezerníkem. Ve fázi, kdy jsem to ještě nedoformuloval, zcela to nepochopí a začne mlet něco, co jsem vůbec neřekl. Vsaďte si, že to tak bude. Jdeme dál. Jakoby, co tím příroda jakoby chce sdělit, víme? A je to tady. A je to okay, tady. Já jakože, tak to, určitě na to research existuje, jako na 100%. No, nebude úplně uzavřený, ale je to úplně irrelevantní, jakože... Není.
Je to irrelevantní pro tebe, protože asi nejsi zvídavej, ale mě to zajímá. Jakoby to je moje zvídavost, to je projev mojí zvídavosti, že mě zajímá jakoby tato věc. Prostě proč se to jako vlastně vyskytuje, jako, jestli, jako příroda, jestli tím opravdu je to nějaký mechanismus k něčemu, který jenom my neznáme. Jo, pojď dál. Ad příroda, nebo respektive jako ad nature, je logická argumentační chyba, protože apel na přírodu znamená potom logicky, konzistentně, že i paralelní nemorální, jo? Protože paralelní... No, no, a tato jeho úvaha je sice správná, ale plyne z nepochopení toho, co já jsem říkal, že jo? Jakoby já... On totiž mi za chvíli podsune a to dělá, že já tím vlastně říkám, že oni jsou nenormální. Ne. Já se jenom ptám, jestli víme, proč se to děje. A že to je normální, ano, to je, stejně jako rakovina. Je normální, že se normálně vyskytuje, tak tohle se normálně vyskytuje. A on přijde s argumentem s paralenem, který stojí mimo tohle téma. Pro boha, ty me, prostě poposedni si. Není od přírody, my jsme ho vytvořili jako lidi. A přijde mi, že jakoby v tomto konkrétním případě on jako fakt, že argumentuje něčím úplně random. No. Jako, že tam není žádný vztah s tím, co říká. Jsem random. No já jsem ale dostatečně jasně popsal, proč ty jsi random. Jako ty máš jenom takový pocit, ale já jsem to shrnul a zdůvodnil. Ty jsi tady ten random, Tyme. Prostě ty jsi nepochopil zcela nic. A je to ostuda, Tyme. Ostuda. Pojďme dál. Proč tady... Jo, a přesně toto. I'm not homophobic, but... Prostě jakože, já mám černošský kamarády. Já, dámy a pánové, začínám být vyšťavený. Už to není ten hype. A ve chvíli, kdy mě to přestane bavit, to ukončím. Protože mě nejde úplně o to, abyste vy mě pochopili, ale jako spíš se vyřádit a zasmát se tomu. A až mi to přestane připadat vtipný, tak tohle video vypínáme. Blíží se ta chvíle, obávám se, ale možná mě tím zase nakopne něčím. Ale ty vole, tihle lidi, tfu, nepatří do společnosti. No a tohle já jsem třeba vůbec neřekl. Nicméně celý tohle video bude to samý. Přiznávám, viděl jsem ho asi do 3/4, než jsem si pustil tuhle, než jsem to začal nahrávat. A je to samý. Vždycky to nepochopí, nasadí na to argument, který prostě já nerozporuju ani, ale je úplně odjinut, vůbec se to netýká toho, co jsem říkal. Vůbec se člověk neví. Neví, jakoby, nad čím uvažuji, ani nemá dispozici k tomu a podle mě pochopit to, nad čím uvažuji. Jako, kde jsou ty paralely toho, kde se pohybujeme a co má s čím vztažnost a naopak, co se jakoby míjí. Chápeš to? Vydržávě vykecanej a už mi nebavíš, ty me. No to zní identicky. Prostě, I don't care, jak se lidi rodí homosexuálně. Mě je to úplně jedno. Ti lidi, pro ty lidi je nejlepší být spolu, jako partneři. Konverzní terapie nefunguje, držte všichni hubu, nechte je. Jestli... Nebudu držet hubu. V tom určitě nikdo jako ty, nemá tu autoritu na to, abych já kvůli tobě držel hubu. Na to nemáš, kámo. Ty ne. Ty vole. Kámo, ty jsi narcista, si myslím. Ale hele, já vím, že já jsem zase čurák. Protože tady hodnotím jeho a úplně dávám podpásovky. Odpusť mi to, Tyme. Jsem takovej stejně jako homosexuálů jsou takový. Ale to je ještě tohle taky už takový rozporovatelný blbej argument. Ale jsem takovej, uvědomuju si svoje morální poklesky. Uvědomuju si, kde dělám argumentační fouly. Ale pozor, tam, kde je neudělám, ne, tam, kde je dělám, tak tam to přiznám a řeknu to, že to je argumentační chvalu. Jo? Snažím se jakoby jet takovou nějakou rovinu. Dámy a pánové, já nevím, jestli jste tady ještě v tuhle chvíli u tohohle videa, jestli vás to vůbec zajímá a baví, ale já zatím ještě stále mám energii a pojďme pokračovat. Je to něco jako rakovina, která se vyskytuje také přirozeně, ale v podstatě je to omyl, anebo jestli to má nějaký smysl. Takhle, tohle je správně položená otázka, na kterou bych chtěl znát odpověď. Jaký má v lidské rase homosexualita nějaký přírodní nebo evoluční smysl? Jaký? Chápal bych, mimochodem, že homosexualita se začne... Mimochodem, jako úplně neironicky, jakože... Tohle je pro mě krásný příklad člověka, který... Ona to neodpoví! Neodpoví a řekne něco mimochodem.
tohle mě zajímá třeba, ale vrátím tě zpátky. Nebo on říkal, jsem krásným příkladem člověka, který, a teď pokračuje Tim. Že jako, já nevím, jestli je správný slovo hloupý, anebo jako, kde je ten problém. To jsi naivní, to jsi to nepochopil, kámo. Ale že mě by zajímalo, koho napadne natočit prostě video rozbor někoho jiného. Mně. Bez toho, aniž bych si prostě udělal o tom research. Mně. Mně a řeknu vám proč. Protože k těm argumentům, který já zastávám, nepotřebuji research. Domyslete si, že jsem to slovo řekl dobře, ale už mi to v té puse nejede. Nepotřebuju. Protože morálku mám jakoby implementovanou v sobě. Víš, jakoby. A nepotřebuju. Asi by mě filozofická studie morálky obohatila. Každopádně určitě. Získal bych nějaký nový prisma, hledisko, prostě, který to konkrétně nic definuje. Možná i přesnějc a líp než já, ale já se o to nepokouším. Protože mým okruhem zájmu jsou jiné věci a v tuhle chvíli mi stačí, že chápu jakoby nemorální nechat utopit dítě v rybníku. A já myslím, že si s tím vystačím. A tím by řekl, jak jsem strašně jednoduchý, ale já myslím, že jsem tak složitý, že to sám nezvládám. Jo, jakože já jsem v tomto specifický, protože já dělám live streamy, jo, že jako já když dělám tenhle rozbor, tak to je doslova, že jako si ty věci vidím poprvý, jo, tohle video vidím poprvý, ale kdybych měl čas a možnost natočit rozbor někoho jiného, tak si tu věc fucking nastuduju. Jo, pokud půjde o něco nastudovatelného a důležitého, když se budu bavit o neuronových sítích, tak si to nastuduju, když se budu bavit o umělé inteligenci, tak si ji nastuduju, ale když se tady budu bavit o něčem, co je subjektivní hledisko, což je morálka, je subjektivní, prostě protože dobro a zlo je subjektivní, tak není, existuje research. Existuje akorát něčí jiný názor, ale neexistuje fakt ohledně toho. Prostě fakt, faktický poznání pravdy. Prostě tohle není exaktní věda. Prostě morálka není exaktní věda. Ani omylem. A Time, ty říkáš na to, jak se prezentuješ, jak jsi chytrý, říkáš hloupý věci. A neptám se to během natáčení. Jakože... No a já jo. To je brainstorming můj. Soukromej. Prostě takovej, já se chci takhle nějak vyšťavit a vykřičet, vyříkat, juchu, a co jako, hej, co se ti nelíbí, máš problém, tak se na to nekoukej, hej. Nekoukej se na to, dej dislike a pal do píče. řekl jsem to exaktně, kámo. Omlouvám se, nebylo to selhání a jak už jsem říkal, já se rád nasírám a mě vůbec není těžký nasrat. To je právě, že strašně jednoduchý mě nasrat. A v některých případech mě to baví, v některých ne. U něj mě to baví. Jak kdy, občas už mě fakt zklame, že mě to už unudí, úplně udeptá tím prostě těma neustále omílanýma frázema, který se netýkají toho, o čem já mluvím. Ale on si myslí, že jo. Jo, že asi, jako já teďko si jako live streamu, tak prostě nemám čas na to natočit jiný videa. No. Ale třeba když jsem dělal rozbor Mareka Macha, tak si všichni... Už jenom chvíli, dámy a pánové, už mě začíná fakt líst na nervy. Ty pamatujete, kolik hodin jsem narval do toho jako výzkumu? Jo, a tady... A jo, až, hele, jo, někdy udělám něco, někdy si to vyzkoumám a něco takového možná i na kanále mám a nevím. Odhalil jsem kauza ovčáček. Odhalil jsem, že média lžou. Nic sice novýho, ale já jsem byl v tu chvíli opravdu investigativní a v tu chvíli jsem to odhalil, tak se na to video koukněte. Je tam ta myšlenka, kterou ty na to koukat nemusíš, protože ty to nepobereš. Já si myslím, že to nepochopíš. To je docela jednoduchá myšlenka, ale schválně můžeš to zkusit, jestli ji pochopíš. Jakoby, a myslíte si, že ho hodně teďka jako do něj jedu, že hodně ponižuju, nebo že hodně se snažím s něho dělat hlubáka? On to zkouší taky. Prostě, ale já si myslím, že jsem fakt jako nad ním, to si myslím. A nepotřebuju k tomuto studiu, to je to nejhorší, Time. Já kdybych si přečet všechny ty studie, co ty si ty čet, tak tě rozsekám na detailech, kterých jsi nevšim ani náhodou. Kámo, takže buď rád, že já to nečtu, ty vole, protože to v podstatě na tebe nepotřebuju. Je to vlastně takový to, že my nevíme, co říká příroda, a to by mě fakt zajímalo, můžete někdo napsat v komentářích? Jakože... No, ale on to teď právě, že to pokládá tak, že to je můj protiargument. Nebo že tím odsuzuju tu homosexualitu.
tak on to pokládá. Ale já jsem to takhle nevyjádřil. Moje vyjádření je pouhý zájem o to, jestli my víme, jestli je to normální, nebo prostě víme to, co to vlastně znamená. V jakém ohledu koukáme na to, co je normální, jako... Není normálnost nějaký konstrukt, prostě je to střed Gaussovy křivky, no tak prostě chápeme se. A tady ale můžu, to už jako opravdu ty vole, proč tím to dál radši? Google that. Nějakým způsobem například vyskytovat v čase, kdy je populace přemnožená, ale my jak víme, tak ono sexualita se vyskytuje prý u zvířat. A to i u zvířat, která nejsou nijak takto přemnožená, nebo o své přemnožení nemůžou nijak vědět. Wow. Kdy tam se znovu na otázku, jestli víme, existuje nějaká studie o tom, co jakoby příroda, proč přijde. Mě by spíš zajímalo, proč je to relevantní pro tuhle diskuzi. A proč ne? Protože je to můj zájem, protože mi to baví. 10 000 věcí, co jsem tady řekl, není vůbec relevantní pro diskuzi. Ale na druhou stranu jo. Ježíš, ty jsi takový suchar. A proč jsi takový suchar? To by zajímalo mě. Proč je s tebou taková nuda? Až to kecám. Jako není, ale není jenom na základě toho tě podrobit nějaký satyře. Ale jinak... Jinak je s tebou nuda. Je s tebou nuda, ty mé. A myslím, že si máš narcisní poruchu osobnosti. Ale nejsem lékař, takže je to jen můj názor a nijak se tě nesnažím urážet a jestli mi to vyvrátíš, tak se ti omluvím. Prostě, takhle to je. Kože, ta diskuze není o tom, jak vznikla homosexualita, ta diskuze je o tom, jestli... Moje diskuze je o tom, o čem chci, aby byla moje diskuze. Jestli homosexualita je morální, nebo jestli to má nějaký morální problém. Odpovědí je, že ne. No, ale celá odpověď na celý video je, že já na celou morálku seru. Na začátku jsem to řekl jednoznačně slovo seru, s-r-u, a nebylo to pochopeno a proto je tady celý tohleto dlouhý nedorozumění. A přesně mi řešit přírodu, bože. Příroda nám tu homosexualitu... Já mám rád přírodu, já rád řeším přírodu, no. Ty mě rád řeším přírodu, ty vogo. Nelíbí se ti to, lady's like. Nabízí, proč nám to dává? Jestli, jakoby, co, v čem ten druh... Pán Bůh nám dává. Na rozdíl od druhu, který se homosexualitu... Počkej, zastav se. Pán Bůh nám to dává, jo? Já vím, že ty mě věřící. A dokonce jsem jedno video na jeho kanále jsem viděl, že se nějaké jeho kamarádce rozkrvácel nos. S tím, že... Ale už nevím, co řekla. Já jsem jakoby spíš agnostik. A teď nevím, proč to říkám, no. Vidíte, teď mě tím nachytal. Nevím, proč to říkám, pojďme. Ale to je opět ono, jakože je úplně irrelevantní. Jestli by se druh bez nebo se homosexualitou vyskytoval, důležitá věc je, že člověk je homosexuál, chce být homosexuál. Ale na to se tě nikdo neptal. Lidi ho omezují tím, že to stigmatizují. To je špatně. Ale na to se tě nikdo neptal. Period. Jakože není nic víc k tomu. A strašně mě sere, že u videu na videu... Seru ho. Strašně ho seru. Ty mě taky mě svým způsobem sereš a zároveň mě svým způsobem velmi bavíš. U incestu, musím vysvětlovat tak basic věci, abychom pokročili k tomu, jako k té druhé fázi. Ne, ty si totiž nic nevysvětlil. Kdybys to aspoň vysvětlil, ale ty tu studii nemáš. Ty si nepochopil tu moji otázku. A položil jsem ji dvakrát, pokaždý jinak a pokaždý dobře. Pak když už jsem se teda jakoby v těch myšlenkách se zorientoval a došel k tomu, na co se chci zeptat. Ty jsi to nepochopil, na dva pokusy, Tyme, na dva pokusy. Bohužel. A nevysvětlil. Ani to. Nic. Tim mi v tomhle videu nevysvětlí nic. A v dalším videu mi nevysvětlí nic. Se obávám. Možná křivdím ti, viď? Teď jsem to přehnal. Ale obávám se. Už mám tu obavu. Asi. Otázka, chtěl bych nějakou relevantní studii, prosím, pokračujeme. A incest velký je i to, že prostě milujete se svojí sestřenici, nebo milujete svojí sestru, nebo já nevím. Pojď chcete si pokud se svojí sestřenici, mám dvě. Mám dvě, jednu jsem dlouho neviděl, dalibo. Jednu jsem dlouho neviděl, ale tu, co jsem viděl, taky jsem ji dlouho neviděl, ale viděl jsem jiný dlouho než tu jednu. Tak, ty. Mimochodem, to je takový klasický problém. Klasický problém je, že to není vtip, Tyme. Jako je to trochu funny, jo? Říkám to, že to je funny, protože jsem vyšinutej, ale není to vtip. Není to vtip, jako. Já všimněte si, jak Tim v tom svém prvním videu, na který reaguju, jakoby ne teďka v tom prvním, jo? Jak
jak neustále upozorňuje, že on opravdu by tu sestřenici se nedal. A pak neustále upozorňuje, že ani neví, jestli... Jak na to upozorňuje, že není tímhle způsobem vychýlený a že tedy jeho zájmem je... Jeho zájem je pouze ta diskuze a pouze to, aby jsme nikomu neukřivdili a nikoho nediskriminovali, jo? Ale ty mě tedy upozorňuješ na to možná až moc, hele, možná, a je to takový, nevím, co to je, pojďme dál. Který já vnímám u konzervativních lidí, a to je, že oni mají jeden až dva dobrý vtipy, který... Hele, mám takových dobrých vtipů. A teď mě žádnej nenapadne, pojďme dál. ...dokola opakují, jo, že něco jako s trans lidma, tak každý jeden konzervativní člověk furt dokola opakuje ten tak helikopter joke, a potom ho mění na... Mě by taky tím bavilo, kdyby si mluvil k věci, jako. Taky bym, taky, víš co, tohle je, to jsou, to je balast, to je vata. To je vata do toho videa, vata o tvých dojmech, co ty si myslíš, ale já vidím, že si to myslíš na základě toho, že si neměl dostatečnou schopnost to pochopit. Ale je, taky bych byl rád, vyčítáš mi to, co děláš sám. Nudím se u toho videa. To, že co kdybych se vyfukoval jako kámen, haha, a furt dokola to samý. Ale jakože vymyslet originální vtip. Co kdybych se jdeme vykoval jako kámen? Já to za chvíli vypnu, mě už to přestává bavit. Nejde. Oni tadyhle, v tomhle vtipu, on ho říká dvakrát, jo? Nejdřív tady nařekla ty podruhy. Já myslím, že v tom videu ho řeknu třikrát. Ale nejsem si jistý už. Nejsem si jistý. Nejsem si jistý. Ví, jakože... Ne, já bych očekával... Já bych očekával jiný vtip během 45 minut. Já bych očekával, Tyme, že za celou dobu řekneš něco, co bude vtipný. A nestalo se to. Nebo jo, na začátku něco řekl, jo, sorry, křivdím ti. Na začátku jsi mě rozesmál, ale pak jsem už věděl, že až do konce už to nebude vtipný. A není. Není to vtipný ani chytrý, ani přemýšlivý, ani zajímavý, ničím. Prostě, kámo, nedal jsi mi nic, tvoje video je zcela o ničem. Úplně nic. Krásně, to bych měl hodně. A vůbec bych jako, no, tak to už jde. Pohledně na a ta láska. Mimochodem, jako úplně seriózní otázka do chatu. No. Typněte si, kolikrát ještě zazní tenhle vtip, že bych pojebal svoji sestřenici. Mě to fakt zajímá, kolik si to myslíte. Já mám odhad, že určitě víc než jednou to ještě zazní. Jo. Jako masku bych nedal. Ale jako přirozeně prostě. Ne jako bez nějakých morálních nebo filozofických hledisek. Ale když se teda chceme bavit o té matce a o těch... Mně se o tom zdálo jednou. S matkou. A to bylo... Ale probudil jsem se úplně s hrůzou. Prostě s hrůzou. Co ten můj mozek jakoby skonstruoval dohromady jako moji matku v nějaký sexuální pozici vůči mně. Tak jakoby... Pak jsem jako nad tím fakt přemýšlel, úplně jsem byl ustrašený z toho, jestli nejsem divnej, jo. A pak jsem dospěl k závěru, že jsem divnej, ale úplně na jiný úrovni a že matku bych nedal. Chtěl jsem teda jenom to rozšířit, tuhle informaci. Můžu úplně raz, dva, tři, ale jakoby fakt necítím žádný... Já ti velmi gratuluju, že necítíš potřebu pojevat svou matku. Stejně jako já necítím potřebu... Teď to byl ten moment. Teď byl tím vtipnej. Byl jsi vtipnej. Máš dva body vtipnosti. Dva za tohle video. Už dva. Pojďme dál. Pojebat kluka, to nepopírá to, že když to někdo chce udělat, tak je to morální. O tom ta diskuze není. No, ale přesně tak, Tybe. O tom ta diskuze vůbec není. Vždyť ty to říkáš, ale nechápeš. Ta diskuze o tom není. Není o tom. Já jsem tohle nerozporoval, ty vogo, kámo. Kámo, až tě mě poučuje o tom, abych si měl udělat research. Ty vole, s tím slovem mám dneska problém. A ještě mě o tom poučuje, ne? Přitom sám si neudělal ten výzkum na mě. To si s kámo měl ale nějak zjistit, co já si teda ve skutečnosti myslím, protože by si nereagoval na něco, co si nemyslím. Hej, pojďme dál. To je krása. Vlastně vím, ale... vím, že to dám, akorát... Myslím, že nevíš vůbec nic. Nevím jak, takže zatím to neudělám, protože jsem moc líný zjišťovat ty nástroje. Já se musím naučit všechny ty perks Twitche, jako je to stále pro mě nová platforma, takže to je těžký pro mě. Žádné jiskření, prostě s matkou svůj. Fakt to necítím. Ale taky je docela uchylný, že mám chuť to veřejně popisovat, ne? Takovýhle věci. No, ale mám. A prostě, když jí mám tu chuť, tak to dělám. Fakt ne. Tak to už taky víme o mě, pojďme dál. Biologický půd.
není inherentně něco špatného, jo? To je asi první důležitá věc, kterou si zadržují vlastně. Teď... Jakoby já jsem taky narcista, no. Protože jak se slyším, tak si přijdu vtipnej. I na podruhý si přijdu vtipnej. A prostě jestli to řeknu na potřetí, možná si taky budu připadat znovu vtipnej. Prostě některé věci jsou vtipný i na potřetí. Problém tý nastává, například u nás pedofilie, a ta láska, která je dlouhý chemická, neexistují žádné argumenty pro incest, inherentně. Neexistují něco, co říká, měli být zabít incest. Je to to samé, jako kdybyste... A my se možná všemu znovu zkačili a řekl bych, že teda, když neexistují argumenty pro incest, jako, tak možná to už o ničem vypovídá. Možná to, že neexistuje argument pro incest, je argument proti incestu. No, jo. He? Dobře, tak mi řekni, jaký jsou argumenty pro heterosexualitu, jaký jsou argumenty... Nevyhnout. Pojďme dál. Argumenty pro to, abych... Pro zeleninu. Pro zeleninu, protože jsou tam vitamíny. Jdeme dál. Jaký jsou argumenty pro cokoliv, prostě jakože... Ha? Jaký argument pro pubertu? Změna hormonální, prudká hormonální změna stavu, argument pro pubertu? Ne... Na argument pro pubertu není. Takovej neexistuje, Tyme. Prostě není. To je to, o čem mluvím, že to je jev, který se vyskytuje. Jaký je argument pro dýchání? Dýchání? Fakt. Argument pro dýchání, dámy a pánové, je fakt, že mozková buňka bez okysličení chcípne. Stačí ti tento argument, Tyme? Jaký je argument pro to, abych, nevím, šel na záchod? Ach jo, dámy a pánové, aniž bych zjistil, jaký je argument pro to jít na záchod, tak tohle video vypnu. A já se s vámi loučím, doufám, že jsem vám mnohem otevřel oči, tohle video pošlu Timovi, jsem zvědavý, jestli bude reagovat nebo... Jestli mu to za to nebude stát. Mám jenom 192 odběratelů a jsem nějaký křičící pošuk z internetu, který neukazuje ksicht a nedělá si research. Jestli se vám tohle video líbilo, jste tady až do konce, tak napište nějaký slovo s hashtagem, že jste to vydrželi, jak jsem, ať vím. Moji fanoušci mě jako většinou nic nesplnějí, takže ani tohle se nestane. A děkuji vám za pozornost. Tyme, tobě už jsem všechno řekl. Všechno jsem řekl. Nechci to už shrnout, protože by to byla jedna invektiva vedle druhý. Jedno pohrdání vedle... Spíš jakoby zklamání z tebe. Zklamání. Jedno vyjádřené zklamání vedle druhého vyjádřeného zklamání z toho, jak jsi natvrdlý a nechápavý. Nadále nemám rád sluníčka, protože jestli tohleto je jejich extrémní reprezentace, nebo tak jak to nazvat, tak to je hrůza. Tyme, zpochybňuji tvoji přemýšlivost a schopnost chápat podstatu dané věci. Zpochybňuji dokonce i to, co řekl Urza, a to Urza je pro mě fakt vzor, že jsi dobrý diskutér. Já si to někdy rád vyzkouším, ale teď to nevidím. To je všechno. Dámy a pánové, vypínám to, loučím se s vámi. A já už nemůžu. Já vím, že to je jenom ve čtvrtce, ale to video celý bude tohle. Nepochopení stavu věci. Já posléze vám slibuju, že až uploadnu tuhle video, tak si to doposlechnu celý. Jestli na konci zaznamenám nějakou změnu v Timově mozku, jako něco, co by se dalo nazvat pochopením věci, tak o tom natočím další video. Rozhovoru s Timem se vážně nebojím, akorát to mám teď složitý. A tímhle se s váma loučím, no. Určitě dejte like, odběr. Další peckový videa budou, tohleto je nejvíc pecka, jsem rád. Tyme, jako upřímně řečeno, ačkoliv jsem vyjádřil spoustu pohrdnutí vůči tobě, tak jako začal jsem tě mít víc rád, ale mín si tě vážit. Tak dámy a pánové, já jsem to nějak dostříhal, ještě jsem se teda rozhodl, že ještě dotočím tenhle ten závěr. S tím, že jsem chtěl k tomu říct, že asi to pokračování bude, protože fakt k tomu nejvýživnějšímu, kdy tam řešíme Downův syndrom, jsme se nedostali. Já sám nevím, co tím pořádně k tomu řekl, ale věřím, pevně věřím a dal bych za to ruku do ohně, že se to ponese pořád ve stejném duchu. Že já něco řeknu, on to nepobere, nepochopí tu
nepochopí point té myšlenky, ten basic základ nepochopí a vztáhne to na něco úplně jiného a na tom se bude hezky argumentačně hladit, nebo jak to mám říct. K Timovi osobně, Time, já jsem prostořekej a všichni, kdo mě sledují, vědí, že jsem píča. Prostě jsem, to, že tě napadám podpásovým nějakýma útokama osobní, neber si to ode mě, tak pro mě je tahle debata, pro mě je hra. Celý tohle, jak to bude pokračovat, je pro mě jedna velká hra. Já za tu hru děkuju, protože tohle to mě baví. Můj psychicky narušenou mysl tohle baví. A příště bych ti prostě jenom doporučoval, aby si to video teda nepouštěl prostě zrychleně, ale spíš pomalejc. Protože to, jak pak musím se zastavovat na všem a říkat ti, Time, ale ty mluvíš o něčem, co já nerozporuju, ale myslíš si, že to rozporuju, ale bohužel, Time, to je celou dobu jinak. Já napadám jinou rovinu té argumentace. A v podstatě, když mi něco fakticky bys mi vyvrátil, což tady v tomhle videu absolutně se nestalo, ale v následních třeba reakcích, tak já nemám jako problém s tím souhlasit. A nechtěl jsem tím celým říct, že jsi prostě pomalejší. To jsem tím říct nechtěl. Jakože nevystříhnu to, no. Nevystříhnu to, jenom jsem chtěl říct, že jakoby tvoji reakci na moje reakci jsem klasifikoval jako kolosální natvrdlost a úplný selhání na tvojí straně v rámci toho, že by si aspoň pochopil, o čem se bavím. Takže já věřím, že to umíš líp. No, když. Proto nemám žádný důkaz, dodávám teda. Tak to korektně spíše. A chci ještě říct, že jako tvoje osoba mě začala nějakým způsobem fascinovat a baví. Jsem rád, že ses, jakoby, že ses přišel podívat do mého světa. OK, ale už seš v něm a už se v tom vezeme oba. Je to láska na celý život. Takže, dámy a pánové, asi bude seriál. Já vím, že je taky možný, že nebude, protože moji diváci jsou zvyklí na to, že já něco slíbím a pak to vůbec nedodržím, protože prostě mám divoký život. Nebo teď bude zase divoký, jak býval, ale to není předmětem tohle. Dámy a pánové, tohle je vážně konec. Like, odběr, určitě zvoneček, určitě napište komentář a přijďte na ten Discord, přijďte mě vyhejtit, rád se s váma pobavím, ale mír, ty vole, lásku v srdci, neberte se tak vážně, Time, neber se tak vážně, to je to nejhorší, co můžeš dělat, protože pak někdo vidí tvoje limity a přijde mu to úplně směšný a je jedno, kolik si toho přečet, prostě o tom není inteligence, je to o tom, že máš nějaký máš si přečet si nějaký názory nějakých jiných lidí, případně načerpaný studie a znalosti nějakých dalších lidí, ale ve finále se fakt jako třeba začneš bavit s někým chytrým, tak to ani nehraje roli, protože ten člověk jako přijde sám na to, proč ti to nefunguje. Protože si neprošel tou cestou, aby tě to napadlo. No, protože nemohlo. Já jsem zlej. Je to líto, ale chtěl bych být kamarád tvůj, i když přesto, jak tě tady hejtím. Tak v tom není nenávist. Timovi dejte like, dejte mu like. Každopádně vy, moji fanoušci, mu dejte like, žádný dislike. Dejte mu asi odběr, protože prostě já jsem jím fascinovaný, takže byste asi měli vědět, co dělá. Ještě Time, pro tebe takový možná varování, jako by varuji před tím, že se pustím do toho, abych si to načet, ty studie. Hele, ale já ti garantuju, že v tom najdu věci, které si přehlíd. A to bude, no, to je tak šachmatka. Ne, jsem egoista. Hele, proč to říkám? Protože jsem prostě egoista jak on. A jsem narcistní porucha osobnosti stejně jako on. A pakliže on je dostatečně velký narcis, tak to, co já říkám, prostě jeho ego smete úplně z vědomí, vůbec to nebude brát v potaz, anebo mi na to demagogicky řekne něco, co se toho netýkalo, anebo skutečně něco vyvrátí. Jakože třeba s jistotou nevím, jestli většinová společnost je homofobní, já to s jistotou nevím, nikde jsem to nečet. A jestli to není pravda, tak
já jsem stejně v tom videu, k tomhle místu jsem se chtěl vrátit trošku, protože stejně jsem v tom videu to říkal jenom tak, že to vadí mě. Když se dva chlapy lížou v metru, tak to vadí vyloženě mě. A v podstatě, ať je taková většinová společnost nebo není, tak i v tomhle je to trochu můj problém, ale na druhou stranu jsem tohleto slyšel od víc lidí, to znamená, že ten názor je daleko víc rozšířený a je v povědomí a homosexuálové to snad vědí, že spousta lidí je homofobní a vadí jim to a já bych jakoby chtěl říct, že teda když vědí, že jim něco vadí a jestli jim to dělají na truc, tak si skutečně nezískáte jakoby náš respekt. Budete mít stále moji toleranci, protože co prostě, ale nebudeš mít můj respekt. Nebudeš mít můj respekt. To ne, no. Můj respekt budeš mít, když budeš Freddie Mercury, hele. Tak to budeš mít můj respekt, no. Ale jenom za to, že jsi homosexuál, vůbec není proč. Tak to je všechno, dámy a pánové, čau.